Vítám vás u dalšího dílu podcastu Forum bez frází. Dnešním dílem je samota. Samotu teď prožíváme nějakým způsobem všichni. Je to venou vládních protikoronavirových omezení. Prožívali jsme ji na jaře, prožíváme ji teď na podzim. A o tom, jak samotu a věci k s ní spojené prožívají sportovci, o tom mi dneska budou povídat moji tři hosté. Takže já tady začnu po mé pravici. Tady je extrémní bajkére Jan Kopka účastník a milovník divočina extrémních závodů a také organizátor Československého závodu Tisíc mil. Ahoj Honzo. Ahoj. Naproti němu je Honza Rejnoch, bývalý vynikající fotbalista a taky český reprezentant. Ahoj Honzo. Ahoj, hezký den. Výborně zase Honza a Honza. A z takové druhé strany tady máme Michala Večera, sportovního psychologa, který krom toho, že má vlastní praxi, tak také působí jako vyučující na Palackého univerzitě v Olomouci a Masarykově univerzitě v Brně. Ahoj. Ahoj. Tak pánové, cítíte se teď sami vinou těch vládních opatření? No, pro mě se taky toho až tak moc nezměnilo, takže já bych neřekl, že se, se cítím sám nebo samocený, nebo ne, že bych se cítil samocený víc než normálně. Co možná teďka se s čím se potkávám častěji, je, že o tom mluvím třeba se svýma klientama nebo s lidmi ze, ze svého okolí, nebo to vnímám z médií, že lidi se cítí osamocení a možná někdy až příliš empaticky si ten pocit, pocit převezmu za ně. No, to Se no. s tím určitě setkáváš na své soukromé praxi, když k tobě přichází lidi se třeba o tom popovídat. Setkávám se s tím na své soukromé praxi a je už jenom tím, že člověk jako je psycholog, tak se k němu tý, tento typ problémů možná častěji potom dostává. No. Mě by zajímalo, jak jste reagovali, hlavně na jaře, když ten nouzový stav vyhlásili a když se oznámili, že celá země se vlastně na nějaký neurčitý čas uvrhne do naprosté izolace, mám vlastně dojem, že na jaře to bylo ještě tvrdší, ty podmínky nejsou teď, nikdo o tom moc nevěděl. Jak jste na to reagoval, když jste se to dozvěděli? Co vás tak spontánně napadá k tomu? No, já musím říct, že on vlastně nikdo nevěděl moc, jako o co jde a co všechno to může způsobit, jak hodně to je nebezpečný. Takže já jsem to nevnímal, ty, ty, naři, ty nařízení jsem nevnímal negativně. To, dokonce ani do dneška teda musím říct, že té vládě nezávidím, ať souhlasím nebo nesouhlasím, to je jedno. Ale vůbec si mi nezávidím to, že musí dělat nějaké nařízení a musí se snažit prostě tu situaci nějak zvládnout. Samozřejmě některé nařízení jsou v pořádku, některé se pak zjistí, že byly špatně, ale, ale v podstatě nikdo na tom začátku vůbec nevěděl, o co půjde. Takže e, já jsem to nějak přijímal, že to tak je, že se to musí vydržet. E, samozřejmě zakazoval se i sport v tu dobu. E, cyklistika je individuální sport, kdy člověk tráví na kole sám a v podstatě, jestli na silnici, nebo potom někde v přírodě, kde celý den nikoho nepotká, tak tam jsem tomu trošku nerozuměl. Nerozuměl jsem tomu, ten sport je strašně důležitý, nebo vůbec ten pohyb, jako nemusíme sport, procházky, cokoliv vejlety, ty lidi by se měli hejbat už jenom kvůli tomu, aby psychicky byli v pohodě, protože ta psychika je daleko důležitější na to zvládnutí. I to tělo zvládá v podstatě ty, i ty nemoci, a cokoliv, že jo? I, ty, i v podstatě tu samotu člověk se musí udržovat v pohodě, takže tam jsem moc nezak, ne, tam jsem nerozuměl tomu, proč se zakazuje individuální sport nebo nějaký ty individuální uh, procházky. Ale uh, jak říkám, v podstatě nechci to kritizovat a myslím si, že ta vláda vůbec nevěděla, co by měla dělat a, be, co, a co by mělo být dobře. Takže a dodneška to tak je. Teďka je to takový volnější, v podstatě sportovat se v podstatě v nějaký míře může, takže myslím si, že teďka ty opatření by na ty lidi asi nemuseli tak negativně působit, jak to bylo v té první vlně. No, taky vlastně vláda už, vláda už to i doporučila, že vlastně pohyb v přírodě na, na, oproti tomu jaru trošku jako, že změnilo se to. to. <kly> Pro mě jsou to neuvěřitelné věci tím, že tím, že trénu fot, fotbal nebo, nebo mládež, tak přece. ty ty děti si tvoří imunitu tím, že sportují a, a, jsou na čerstvém vzduchu. Já se vrátím k tomu k té otázce, co se stalo při té první, nebo jak jsme, jak jsme, to na to reagovali. Já jsem byl takový, takovým zlomku asi kariéry definitivní, protože jsem ještě hrál třetí ligu tady za motorlet v Praze, do toho jsem tam vedl mládež a bylo toho opravdu dost a jelikož chodím i sám na soukromí terapie k panu jednomu psychologovi, protože mě to obohacuje, tak ten mi to jako vysvětlil jednoduše. Prostě se to stalo a ty si z toho můžeš něco vzít. Já jsem si z toho vzal to, že jsem se opravdu zastavil. Že jsem si uvědomil, co chci dál dělat a že už asi hrát nechci. A v tu chvíli jsem, jsem vlastně ukončil aktivní kariéru. Takže já to beru z tohohle pohledu, že opravdu mi to dalo to, že jsem i to svoji hlavu trošku zastavil a bral jsem to pozitivně. Bylo to takový trošku pro mě jako prázdniny s dětma. Což, což jsem květoval, pak už když to bylo dlouhý samozřejmě už člověk potřebuje zase něco dělat, protože mám ještě, mám ještě s kamarádama hospodů, to taky bylo zavřený, takže fotbal se zastavil tím, že chodím komentovat ligu, tak tak prakticky se mi ze dnedá zastavalo, všechno říkám, prvních první pár dní nebo první dva, tři týdny jsem to bral hodně pozitivně, že jsem si srovnal priority a, a mohl jsem přemýšlet, co chci od života dál. No, já, když se vrátím k té původní otázce, tak já musím říct, že jsem byl z toho překvapený, že jsem to úplně nečekal. Jo? Že, hmm. že jsem to možná trošinku jako podcenil, když se o tom psalo v médiích, že se něco v Číně děje. A pak jsem byl trošku jako naštvaný na vládu za to, že zaváděla pravidla, které se z mého pohledu zdály jako zjevně nesmyslný. Třeba typu nošení roušek venku a, a, pak jsem si to trošičku rozklíčoval, že jsem vlastně naštvaný kvůli tomu, že potom, protože jestli to bude trvat jako déle, což se děje, takže lidé budou mít potom problém dodržovat pravidla, které smysl dávají. Jo, protože jednou, když ta vláda ztratí autoritu, skrz to, že zavede zjevný nesmysl, tak ty nesmyslné věci mají tendenci podrývat podle mě ty, ty smysluplné věci. A myslím si, že se to potom velmi pěkně ukázalo, když teď, teďka na ten podzim, když už skutečně ta situace, aspoň z mého pohledu, nebyla vůbec dobrá, tak ve společnosti bylo, že se vlastně nic moc až tak jako neděje. A takže tam jsem cítil takové trošičku naštvání. Na druhou stranu musím souhlasit jako s vůbec jsem to té vládě nezáviděl a komukoliv v té pozici, kdo to musí rozhodovat, tak, tak to muselo být obrovský těžký a má to těžký i teď. Já jsem v únoru stihl odjet jako extrémní závod v Maroku, to se nikdo, to se vůbec netušilo, že něco tak nastane, pak jsem se vrátil a v březnu jsem měl expedici za polárním kruhem. To je taková akce jakoby polokomerční, kdy se přihlásí lidi, maximálně 8 lidí, já je vemu a odjedeme za Polární kruh někde 400-500 kiláků a pak tam přežíváme na těch sněžných velkých kolech vlastně v takovém jakoby cyklisticky nepřátelském prostředí, ale ono, ono to sněžný kolo tam krásně funguje. A my jsme odjížděli, tady jsem je naložil, odjeli jsme a, pro, a na tom jaře, co bylo, tak ty nařízení šly z minuty na minutu. Nikdo nevěděl, co přijde a v podstatě se to zavedlo hned. My jsme projeli české hranice, odjeli jsme, projeli jsme české hranice a sedm minut na to je zavřeli na vycestování. Mm -hmm. To znamená, my jsme skoro slavili v autě, jako že jsme stihli uniknout, ale dojeli jsme na polární kruh, za polární kruh v podstatě už jsme byli na místě dva dny a dvě noci nonstop v autě jízdy. Dojeli jsme tam a teď jsme zjistili, že ostatní státy taky postupně zavírají hranice a že my teda, přestože jsme unikli, že se možná nedokážeme vrátit tam odsaď pak zpátky. Takže my jsme dojeli na místo a já jsem dal demokraticky teda rozhodnout ty účastníky, jestli to riskneme a tu expedici provedeme, anebo co budeme dělat, a teď oni samozřejmě měli rodiny, měli práci, nevěděli, co bude, protože v tu chvíli už Estonsko-Polsko, což byla naše uniková cesta, jsme se nedostali přes Švédsko, který už bylo docela zasažený, tak to byla naše uniková cesta a ta, ta, ta padla první, protože tam už byly dva státy z toho zavřený a nepouštěli žádný lidi, takže my jsme se jenom otočili vlastně ve dvě ráno, kdy ráno jsme měli být na místě, už, už jsme měli, měli vyrážet, tak jsme se jenom otočili, prostě ani jsme nevylezli z auta, byli jsme za polárním kruhem a, a jeli jsme zase dva dny nonstop, prostě dva dny, dvě noci, dva trajekty a jeli jsme zpátky, takže krásná... Krásná, ale musím říct, že ani s Čedokem neprojdete Skandinávii tam a zpátky za čtyři dny. No, já tady, jestli můžu na to no, já jsem se ptal kvůli jedný, jiný věc. Já jsem ptal, protože v, zahraničí prostě ty, ty restrikce, ty opatření byly taky, jenom nevím, jak to asi, asi, lidi tam řešili, ale myslím, že větším klidu, že ten charakter naší společnosti je takový, že prostě furt se něco nelíbí a líbit nebude. Takže, takže myslím si, že to všude v Evropě nebo ve světě respektovali jinak než, než u nás. Myslím, že jsme ve spousta věcech trošku odlišný, ale já se vrátím, to jsem tenhle ten příběh, protože moje rodina nebo od manželky jezdí už několik let do Švýcarska, ližovat na 14 dní mají tam apartman v 2 a půl tisících taky a já jsem z bráchu se domluvil, že tam na týden pojedu, nebo na 4 pět dní si zaležovat, abych se vrátil ještě na zápas. Byl to nějaká středa čtvrtek, bylo to asi podobný den, jako ty si výjížděl. A já jsem se a ve středu už bylo, že už se zavírají ranice, tak my jsme z bráchu teda, že tam ještě zůstaneme, protože už nám zrušili zápas o víkendu, nebo už se říkalo, že to bude rušit, takže samozřejmě jsme vyrazili domů tady někde u u Norimbarku teda řekli že, ne, že zápasy rád nebudou tak my jsme se seděli na benzínce tak jestli se vrátíme oni tam, tam byli ještě další 10 dní jo, ta, ta rodina jestli se vrátíme tak on že ne že musí teda zařídit to tak jsme přijeli ve čtvrtek večer do Prahy tam se to celý za to a říkám tak co budu dělat teď mám rodinu tam teď hranice teď jsou zavírají zítra večer tak jsem si koupil letenku do, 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 do Lozán. Jo. Letěl jsem druhý den zpátky do Lozán, protože jsme byli s jeho autem. Tam jsem jel vlakem, vlakem na, tam, kde byla ta rodina. Přijel jsem tam večer, manželka mě vyzvedla, vyjeli jsme tam. Přijeli jsme na ten apartman, tam nám řekli, že zavřeli sezdovky. Takže oni to <laughs> pak zavírali. takže dobrý, takže my jsme pak si chodili v těch sněžnicích tam po hrách a tohle samozřejmě za dva dny nás, nám řekli, že musíme jako odjet, Takže já jsem se tři dny taky, jak ty, ty pět dní v autě non -stop, tak já jsem takhle zkombinoval teda s letadlem a s vlakem, já jsem taky docela zajímavý. Ale to je teda, jak opravdu vlastně lidi se báli, že už je třeba nepustí zpátky, že jo? My jsme se třeba Měli. i báli, protože tady prosakovali všechny ty informace, no, jako, že bude třeba lockdown Prahy. No, jo, no, že už nemůžeme věc Prahy, jinak se no, nevrátíme. No, a že teď no. už to je trošku vlastně úsměvný v tom zpětném pohledu, ale vlastně to nebylo protože to bylo tak jako podivná situace, ty se tady potom bavíme, to je, jak kdyby byla válka, že zřešíme unikové cesty jako zpátky. To je... Ale já, já. jsem v tomhle asi jako sadomasochista, protože mě to jako prostě baví tenhle jako že ten příběh. Tenhle, příběh pro mě je to takový dobrodružství, jako te, když poslouchám na to, tom polárním, zatím na tom polárním kruhu, to musí být úžasný, jo, takže ještě v tomhle mh, je to zajímavý, no. Já jenom na to vynavážu, já mám taky trošičku takový unikový příběh, ale teďka z toho podzimu, že, když už u nás bylo zavedené, že do večer musíš být doma, tak jsme s kamarádem jeli do Rakouska, do Rakouska na skály líst, teďka asi před měsícem, nebo před měsícem a půl a Přejižděli jsme hranice o půl deváté a byl to poslední den, kdy bylo možné vjet do Rakouska bez testu. Jo, takže jsme si připadali tak, jako, že unikáme jako do, do Rakouska, kde si chvíličku zalezeme na skalách a co to vás jsme se z toho Rakouska vrátili, tak tam byly otevřené hospody všechno a co to vás jsme se vrátili, tak to tam zase taky vlastně zavřeli takže máme jo. podobný příběh. No. No, no. Jo. A jestli se ptal vlastně na tu cizinu, jak jediný, v podstatě v létě dělám závod Tisíc mil přes Československo, extrémní závod, organizuju teda, a my jsme do poslední chvíle nevěděli, jestli se to odehraje vůbec, jestli otevřou, protože Slováci vlastně nechávali ty naše hranice zavřený nebo mezi náma zavřený vlastně hrozně dlouho. Pak to otevřeli těsně před tím závodem. My jsme měli připravené různé varianty, teď mi na to mít povolení. Takže bylo s tím hodně práce, aby když tak se to vodilo někde mimo Slovensko, teda celých tisíc mil v Česku, pak to otevřeli, jak se to vodilo normálně. Teďka na podzim samozřejmě na té trase se musí pracovat jako kontinuálně, takže závod se vodil, tak to bylo fajn, to bylo fakt, to bylo jen tak, tak to otevřeli, takže se to vodilo. No a teďka na podzim vlastně e, jsem tam měl vlastně trasovat, dělat jakoby nový trasy na Slovensku v těch horách a v podstatě měl jsem tam odjet někdy v neděli a v pátek zavřeli hranice zase jako na podzim, že musí být testy, jo. A jsem to odložil, šel jsem na testy a nakonec jsem tam teda jakoby odjel s těma testama, takže, takže, ale člověk je zdravý, ale na ty testy se mu moc nechce, protože když pak mu řeknou testy, jako nejsou stoprocentní, a když pak mu řeknou, že že to má, tak pak 14 dní sedět doma. Hmm. Tak... To je příjemný. Ale nicméně to... odjel se. Takže to bylo jediný, kde jsem, kde, kde vlastně jedinej, jediný zahraničí mm -hmm. pro mě bylo Slovensko. A teď na podzim jsme teda měli být někde eh, nějaký takový vodpočinkový, nebo odpočinkový, jaká turistika pěší, což já neprovozuju a nerad chodím, ale takhle na podzim mě to baví v horách tak jsme někde měli jít přes Kanáry, ale to jsme jakoby nakonec zrušili zase kvůli těm restrikcím, mm, mm, mm. které teďka nastaly, teda, takže. No a to trasování no. teda, máš to hotový jako jenom spíš? Není, není, není to hotový, ale nicméně mám tam jakoby Slováky, který na tom pracují dál, mm. takže jakoby uh, ta práce moje vlastně furt nějak běží, i když jako je to takový kostrbatější, ale v podstatě nějak. Není to tak, že mám zavřenou práci jako někdo a nemůže chodit a nevydělává a domů náklady a to, takže... Nutí to člověka k větší kreativitě. No. Já jenom, když si na to můžu trošičku navázat, jak tady o tom mluvíme, tak mně připadá, že, a já to často tady říkám klientům, že to, co vlastně ta korona nám jako udělala, je, že, že to prožíváme úplně všichni od toho Donalda Trumpa, který ji taky dostal, že jo, až, až, po toho posledního bezdomovce, že vlastně prožíváme stejnou situaci, každý trošičku po svým a dějí se nám ty stejné věci. Jo, a že to pozitivní, co si z toho můžeme vzít, je, že v tom prostě nejsme sami. A dává nám to nějaký základní zážitek jako sdílení něčeho, jo? My vlastně všichni něco teďka sdílíme, nějakou věc, která se dotýká úplně každého, možná na celé země kouli. A co, co Donald Trump, tu mě jako divný nepřišlo, i Ronaldo. Ne, Ronaldo, co jsi pak říkal, to už není, to už. To no není, tak, tak jestli je Ronaldo, no. je no. fakt člověk. <laughs> Hle, ale já, já bych na to viděl. Mám já, společný zážitek s Ronaldem, <laughs> prostě, <je. laughs> Já jsem, já jsem přemýšlel teda, co na tom je pozitivní já na tom teda vidím samý jako negativa. Ale, ale pozitivní je to, že opravdu člověk si uvědomí některé věci, které bere jako za úplně samozřejmý v tom životě. Hmm to, že se sejde s kamarádama na kafe, nebo že tamhle si dá pivo a taky, tak uh, že najednou zjistí, že, to, že, že mu to strašně chybí a že, že to je v tom životě i tyhle ty chvilky, kdy vlastně nic netvoří, nic nedělá, ale že, že jsou strašně důležitý mm -hmm. a váží, a potom si jich váží, čili to, tenhle ten čas nám ukazuje, jakoby. To, aby jsme si vážili i těch obyčejných věcí, které jsou strašně důležité pro ten život. Tak já si myslím, že zase psychologové mají dost práce. Že? No. <laughs> Jestli se ti to zvýšilo nějak. No, no se ti no. čekárny. Ale viděl jsem nějaký vtip na sociálních sítích, jak tam Borec opřenej vozil, že já jsem si ty hospody víc nevážil. <laughs> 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 naplnili se ti čekárny obráceně e, jako řečeno? Přibylo při, při toho, přibylo mm. toho. Jo, ale tím, že já to, to svůj dominantní působení mám na univerzitě, tak e, si to pořád reguluju. E, to jsem teda ale udělal asi před měsícem a půl, že jsem e, nabídl část svého ča času, že prostě e, lidem nebo sportovcům, kteří by byli postiženi covidem, takže nabízím tam v tom prostoru konzultaci zdarma, pokud chtějí, tak ať se prostě na mě obrátí. E, že dokud to bude trvat, tak, takže že se na mě můžou obrátit, pokud budou chtít, protože... Když budou připadá... mít covid, ať přijdou. Ty zvolí, <laughs> ne, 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 jako onla... <laughs> ne, online. online, samozřejmě, online, že se, že se na mě můžou obrátit. Je to... ale trošičku jsem to bral jako takovej, protože jsem měl pocit, že teďka na začátku toho října, jo, že to byla ta společnost, byla taková jako naštvaná, jo, taková jako stuhlá naštvaná, že co je to zase jako čeká, Teďka, když jsou lidi naštvaní, tak oni se často začnou od sebe vzdalovat, jo, a ta soudržnost by byla asi víc na tom jaře, tak, tak, tak najednou jako se začala vytrácet a tak, mě, tak jsem si říkal, že by bylo dobré zkusit jako nabídnout nějakou hmm. pomoc a třeba inspirovat další lidi, aby taky zkusili pomoct, když můžou, jo? Já si myslím, že Naprosto souhlasím, a kdo může to něco říct, ať už to jsou hlavně trenéři u těch mládežnicích nebo týmů nebo amatérských, tak myslím si, že by měli správně ty kluky aspoň motivovat a, a nějakým způsobem je, je vést, protože jako co jsem zjistil za trénování, tak pro ty, pro ty děti nebo pro ty dorostence v tuhle chvíli jsou nejdůležitější tři lidi, a to je, nebo tři, tři okruhy lidí, a to je rodiče, učitelé a trenéři. Hmm. Takže a dokonce si myslím, že ten trenér má největší vliv na, to, na, ten, vývoj, na ten vývoj toho sportovce. Hmm. Ale já jsem chtěl říct něco jiného, teď jsem to úplně zapomněl. Jo, že tady ta druhá vlna té pandemie, když jsme se byli u té první, pro mě taky taková zvláštní, u té první jsem si jako srovnal ty priority, s kterými jsem pak šel do té do do další části nebo do toho léta. Podařilo se mi během první, první vlny vybudovat nějaký nové věci v tom našem klubu, který pak začaly samozřejmě fungovat. A teď jsem byl jako fakt naštvaný, jak jsi říkal. Teď jsem byl jako opravdu naštvaný, že, že nám to fungovalo tak, jak jsem si představil. Ten člověk, když, když se něco vysní, tak, nebo vysní, když je něco e, zařídí a ono to funguje a je to na dobré cestě a teď to najednou zastaví. Tak teď jsem jako, Teď jsem, teď to řeknu zprostě, že fakt nasrané, jako, jo? že už mi to přijde jako moc, protože proč ty, proč ty lidi nemůžou sportovat venku, proč, proč jako to, to, je, jako já respektuju roušky, budu to respektovat, budu respektovat další opatření, já nevím, rozestupy nebo 3R, nebo co říkají, myju si ruce od malička, mám rodiče doktory, takže jsem zvyklý si mít ruce od malé, jako lidi se to učili teďkon, ale, ale... Já jsem no, se tak, to že... naučil, no. Jo, že, no, no jsme dám. museli teda, no. Že, no ta, ta, naši, jak byli zvyklí furt, tak jsme museli to doma. Takže teď ta druhá vlna mi přijde ve spousta věcech dost nesmyslná, a to se týče i škol, asi si myslím, že když jsme podíváme na nějaký procenta, tak nejméně nakažených je ve školách a myslím si, že hlavně teda pro rodiče to musí být složitý doma se školákama teď. Hmm. No, proč to tak je? Proč jsou lidi teď naštvaní, když v na jaře byla teda taková vlna solidarity, všichni se sedmuli, všichni šli roušky, najednou jsme v tom byli všichni společně, ale teď uh, mně právě přijde, že jsme spíš víc rozdělení, že někdo to jako striktně chce dodržovat a někdo je už úplně strašně naštvaný, vůbec to nedodržuje. Jako přijde mi, že už je to možná moc dlouhý, může to být i tím? Já myslím, že těch důvodů je celá řada, ale vlastně na to neumím úplně jako hmm. jednoznačně... jednoznačně hmm. Eh, odpovědět. Jo. Myslím si, že opravdu v tom počátku tam zahrál roli ten šok a ten no, šok panika, byl tak panika, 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 panika a, a lidi v panice se cuknou k sobě. Jo. Myslím si, že to je takový nějaký nějak náš přirozený půd přirozený a potom, když už jako to trvá díl, tak, tak se, se začnou dostavovat jako jiný, jiný, jiný způsoby toho jednání. no. Mně totiž možná, já ještě otázka, jak to vlastně vůbec nakonec bude, jo? Že, že teďka jsou naštvaní a možná zase na tom věře, a já jsem v tomto optimista, tak já si myslím, že možná to, ta pospolitost té společnosti nebo řekněme nějaký jako sociální cítění bude posílený. Já, já tomu jako chci věřit, že to tak, že to bude jeden z pozitivních důsledků té nemoci. Jak když teďka možná to malinko rozšířím, ono se v psychologii se zdraví se často říká, že ta nemoc má několik různých úrovní, že, jo, že tam máme tu fyzickou dovinu, co mám, mám nějaký ty bakterie, mám tam tu psychickou, že, jo, že, dostat, mám, že se cítím špatně nebo že jsem ve stresu, teďka mě to vyvolává ty fyzické symptomy. Potom je tam sociální a spirituální a o té sociální a spirituální se velmi často jako, ne, méně mluví a moc se moc neví, co to vlastně je. Tu spirituální se úplně motat nechci, protože to je spojený s vírou, hmm. ale ta sociální věc je, že jsou postižené vztahy těch lidí. Jo? a že skrz to, že teda jsou zasažené ty vztahy, tak potom dochází třeba i k tím fyzickým, nebo tím duševním onemocněním. A myslím si, že ta pandemie, která nebo jestli to je pandemie, to já nejsem schopný úplně posoudit, takže má velmi silný dopad, nebo je, je velmi silná v té sociální oblasti. Jo, že že tam, je, tam je jedno z těch stěžejních, problému, kde ta nemoc se odehrává, že ta nemoc se odehrává v té sociální oblasti. Ale myslím si, že to je tak jako to je vlastně s každou ležbou, že když tu, ta léčba proběhne úspěšně, tak my potom získáváme určitý druh té imunity v určité věci, nebo odcházíme z toho posílení, pokud proběhne úspěšně. Tak to no, mě to, jenom to tomu je tak otázka, jako napadlo. Když tady říkáš ty aspekty do toho spirituálního, bych se asi úplně nepouštěl, ale mm. když jsem právě byl, měl tady, když jsem bez frází vyprávěl svůj příběh, tak jsem si vzpomněl právě na tu dobu v Turecku, kdy, kdy jsem tam byl opravdu úplně sám a, a ne, že bych byl nemocný fyzicky a byl jsem pak v hlavě, ale asi to předcházelo tím, že jsem neměl tu socializaci s kamarádami a s rodinou. V té době ještě <kvěl> samozřejmě nebyl tolik, dneska už na FaceTime si zavoláme nebo na těch kdekoliv tehdy byl Skype a ještě když byl dobrý signál, když nepršelo, takže, takže to nebylo úplně jednoduché. Tak jenomže teď, když si tak nad tím přemýšlím, mm -hmm. že opravdu to celé vzniklo z toho, že mi chybělo to sociální, i přestože jsem žil ve velkém městě ze spoustu lidma, ale prostě ty moji blízcí, ty moji, ty moji kamarádi mi tam, a teď zrovna samozřejmě ještě se nedařilo, že o klub šel do krachu, takže člověk tam na to úplně neměl myšlenky ani na ten sport, tak... V tu chvíli mi opravdu nebylo nejlíp. Jako no. mm. A jako teď si uvědomuji, že to opravdu bylo i spojené tady s tím, s tím sociálním, pak už je to všechno spojené, protože jak říká říkáte, můj spohodá, všechno je to v hlavě. Mm. Honzo, ty hondos, jste, jste, jo, no. jen, jenom to můžu zeptat, a když teda se potom vrátil, protože já jsem t, o tom tvým příběhu slyšel: tak dalo ti to něco v té sociální oblasti jako do života. Víš, jako, jak jsem teďka mluvil o tom, že, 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 že si myslím, že, že, že u nás no, no. to může tu společnost posílit, jo v tom dlouhodobém. No, Určitě jsem začal vážit věcí, jako jsou rodina a přátelé, jako to stoprocentně, protože, protože byly chvíle a mám, víme případy, které se staly. Hmm. Já jsem byl v Turecku, tam uh, Franta Rajtoral taky David Bystroň tady u nás a opravdu to neunesli a myslím si, že, že nechci říct, že jsem tomu měl blízko, to zase, nebudu se rouhat, ale, ale některý, nedivím se těm klukům, kteří jsou trošku psychicky slabší, že to neunesli. No. Hmm. A ne, není to asi jenom, není to jenom v tom fotbalovém nebo sportovním prostředí, je to, je to, kdekoliv, že ty lidi opravdu by měli v tu chvíli vyhledat nějakou pomoc a, a nestydět se za to, že, že jsou nemocní, protože, protože já jsem nikdy... <hým> nebyl zraněný, co se týče nohou, ale, ale prostě v té, hlavě, v té hlavě jsem měl trošku nějaký blok. Samozřejmě nějakým způsobem to bylo vytvořený, tou situací, v jaký jsem se nacházel, ale, ale zase mi to dalo právě to, že jsem naštěvoval sportovní, hmm. sportovní terapeutku, panu Ša, paní Šauerovou, což je známá docela taky hmm. terapeutka. Hmm. A naučil jsem se spoustu nových věcí, takže ono tehdy, když jsem teď říkal o tom prvním lockdownu, co mi to dalo, tak i tehdy mi to dalo spoustu věcí, Já jsem začal přemýšlet o životě a o sobě taky trošku jinak. Hmm. Hmm. On To ty jsi tady zmínil právě ty příběhy Rejtora, ale bystroně ty tady hodně zamávaly veřejností, myslím si, že i mimo sportovní. A ty jsi vlastně byl jeden z prvních profesionálních sportovců, kteří u nás otevřeli tohle z téma psychických problémů. Jaký to pro tebe bylo? Bal se s reakcí, protože u fotbalisty, u hokejisty dát na to, los, to je On prostě... On mě, mě říkal táta tak že, že to je moc otevřený a že by mi to mohlo ublížit, což se vlastně by svým způsobem stalo hodně, hodně lidí mi to dávalo. Potom, když jsem se vrátil z Turecka, jak se říká sežrat, jako že, že i na hřišti teda musím říct, že byli, že proti dost nepříjemný e, stylem si prášky a tak Takže, takže myslím si, že to bylo dost nechutné. myslím si, a druhá věc, že si myslím, že na mě i třeba některý trenéři koukali trošku s rezervou, jako, jestli ho postavím, bude v pohodě, jo, jestli ahrůzka není, že prostě jak to nikdo neřešil, tak dá, jo. Tak, tak na to koukali trošku skrz prsty, nikdo vám neřekne do očí, že, že ne, ale ale trošku k tomu člověku je, je takový, mysl, cítil jsem to. Nemyslím, nevím, jestli je to pravda, ale trošku jsem to cítil. Tak. Posunuli jsme hmm. se trošku od té doby? Tady v českém prostředí? Český, no, českým prostředí. No, rozhodně, no rozhodně, já si myslím, že že ty kluci o tom začínají mluvit, dělají se i od, od různé různý, jak akce, dělají se i od fotbalové a hráčské asociace. <kly> Pavel, Pavel Hašek vlastně tyhle ty, tohle, na tohle téma jsme natočili videoklip, takže, nebo takový spot, který, který, by měl pomoct těm klukům, aby se, nebo sportovcům, aby se nebáli, nebáli hmm. prostě o tom mluvit a, a některý lidi čtou knížky, učí se. Já opravdu chodím každý týden na terapii a pro mě je to takový přirozený relax, který se dozvím o sobě něco nového a, a, posouvá mě to zase, zase dál, protože těch problémů nejenom sportovních je samozřejmě v životě dost. Některý lidi si to neberou, jsou taky salámisti. Já jsem zrovna ten, který, který si spousta věcí přehrává a, a, řeší je, takže, takže mě to pomáhá i v tomhle směru. No, takže teď už je. je pro tebe ta hygiena jako přirozená, ale taky se to musel naučit. Chybí to no, třeba, rozhodně, m, rozhodně. já nevím, možná kdyby se takhle víc způsobilo už na mládežnický výběry se sportovními psychologie, je to možné, že by se to třeba zlepšilo. Co, co já, to já jenom jsem, jsem, chtěl říct, že si to hrozně moc vážím, že jsi to, jo, jo, jsem si hmm. znovu pročítal před dnešním podcastem ty články a rozhovory, takže si to jako velmi jako vážím, že, že, jsi to, že jsi to otevřel, protože to, protože to, nemohlo být jednoduchý, když se do toho zpětně zkusím vtítit. A já si jako úplně nemyslím, že tady k tomu, abych ti odpověděl na otázku, že jako je potřeba odmala, aby byl zaangažovaný sportovní psycholog ve sportovních klubech, jo. Protože myslím si, že je super, když významná část toho vývoje je, jako je, je spontánní a za mnou, když třeba přijde rodič s desetiletým děckem, tak je to pro mě spíš o tom rodiči, než o tom, o tom dítěti. Nicméně to, že se ty témata otevřou a že se s tím zvýší to povědomí, ať už těch trenérů, rodičů, všech možných, tak, tak ono se to potom celý jako mění. Jo? ten kontext, který potom působí na to dítě, tak jako je jiný. A, a díky tomu potom třeba se to děcko jo, s tím může vyrovnávat lépe, nebo se k tomu jinak jako postaví. Jo? Jo, a je to takové jako otevřenější, vzdušnější. Já nevím, jak teďka bych to jinak, jinak, jinak nazval. Jo? Hmm. Já ještě no. do toho stupně, já jsem o tom mluvil, protože v dnes, dnešní době už ten trenér je opravdu coach, ne trenér, a měl by působit jako, jako na, ty, na, ty, na, ty, děti, když jsme u dětí. Protože my už dneska, když jsem studoval naposled a licenci trenérskou, jako opravdu jsme tam psychologii měli a... Je to spousta, spousta zajímavých, dobrých věcí, protože to, je to téma za které který mě zajímá, ale pro ty tre trenéry, který, který by měli vědět, jak působit na ty děti, ale samozřejmě u těch nejmenších, nebo do těch 12, 12, 14 ještě nejsou tak samostatní, tak je to v rodičích a to někdy větší problém. Hmm. Pro tebe jako pro individuálního sportovce, to je, to je vlastně rozdíl, to, je to prožívat sám, nebo prožívat to, jako když jsi součástí toho týmu? Teďka, jak o tom kluci mluvili tady, tak já musím ve svém životě já bych rozdělil jako různý druhy samot. E, a ne, ne, všechny jsou pozitivní a ne všechny jsou negativní. Jako. Jedna samota je, když jedu v extrémní závod, který v podstatě jsou to závody transkontinentálního charakteru, kdy trvají mnoho dnů až týdnů teda. A ten člověk v podstatě nastartuje, ať tam je jakýkoliv počet lidí, ale ono u těchto těch závodů to je limitovaný třeba přes Aljašku, závod, ty nejdelší závody trvaly tři týdny teda. A přes tu Aljašku, což je vlastně nejdrsnější část snad země, jakoby a ještě ten závod se tam jede teda na kolech, ale jede se v zimě, v únoru, kdy to klimaticky je vlastně tahle část země, která samou sobě drsná, tak je klimaticky nejdrsnější z celého roku a jede se to vlastně tou divokou přírodou, jede se to po stezkách příspřežení, který tam můžou být a nemusí být, můžete tam zůstat, jakoby vyset někde stovky kilometrů od nejbližších lidí. V podstatě ta vzdálenost je 1800 kiláků přes tu Aljašku a vy nevíte, jak vám to bude dlouho trvat, ale vy ani nevíte, jak dlouho se dostanete, jsou tam domorodí vesnice nějakých indiánů a A já při těchhle, ale obecně jako, při těchhle, tohle to bylo asi to nejtěžší, jako co jsem kdy psychicky zažil. Fyzicky těžké závody jsou všechny, tenhle byl fyzicky těžký teda, ale to tělo se s tím vyrovná, který na to jakoby je zvyklý. Ale e, po té psychické stránce ta Aljaška byla to nejtěžší, protože e, tam si člověk uvědomoval, že když přijde, když přijde e, špatná příhoda, jestli něco zlomí nebo něco, neměli jsme, dneska to je zase trošku jinak, ale tenkrát my jsme neměli žádný kontakt, žádný spojení s nikým. To znamená, když si tam něco, každý se tam musel dostat sám, a vlastně to nejde ani zabalit, vždycky se musíte někam dostat. Těch pár vesnic indiánských, skimáckých tam po té trase je asi 6 vesnic na 1800 kilometrů. A nejdelší vzdálenost mezi vesnicemi, kterou jsem tam zažil, můžete, můžete to projet třeba za tři dny do té vesnice, ale nemusíte se tam dostat vůbec ani zpátky, pak už, když přijdou špatné podmínky. Takže tam zůstanete vyset a nevíte, jestli vás někdo najde, nenajde. Takže jako ten tlak na tu psychiku byl strašně velké. Jako já, tam já jsem se pohyboval v, v obrovských amplitudách, kdy je na jednu stranu strašný adrenalin a euforie a jste prostě na té vlně nahoře a během v podstatě pár minut spadnete do depresí. A je to nekontrolovatelný A spadnete do depresí, protože na jednu, přestože není žádný problém, může být hezký, hezký počasí, slunčko, relativně jako dobrý mráz, třeba 25, jako já jsem tam zažil i minus 40, <laughs> vlastně nejnižší teploty byly minus 40 týden, co jsme se tam pohybovali. Ale, takže na to, na to všechno si nás zvyknout, ale ta psychika s tím člověk jakoby nic neudělá, to s ním má. A všechno může jít dobře, může se mu dobře fyzicky se může cítit dobře, nemusí být žádný problém na obzoru, ale stejně spadne do deprese, protože najednou si uvědomí, že zafouká vítr, on spadne a něco, protože často je to ledovatý nebo někde vám uklouzne kolo, něco si udělá, nedostane se ho tam, tam o nikdo o něm neví. Takže v podstatě ty amplitudy byly jakoby strašně velké. Takže tam to bylo jakoby nejtěžší, ta, ta Aljaška. ale a, a, strašně vás to posune, jo. ale... E, já samotu při těchto těch extrémních závodech dokonce vyhledávám. Já za ní, je to jedna z věcí, za kterou utíkám tady odsáď. Protože e, já vlastně jedu a nechci jet s nikým, protože ve chvíli, kdy jste tam s někým, tak vaše pozornost, velká část, aniž byste to tušili, se soustředí na toho, na toho druhého člověka. Tak, abyste jako spolu nějak fungovali, aby ho nezdržovali, nebo on, aby vás, aby, aby prostě jste nějak fungovali v té divočině. Když já jedu sám, tak vlastně mám 24 hodin sám pro sebe, pro svoje myšlenky, pro svůj život. Vlastně člověk má najednou čas, který tady nikdy nemá, protože v té civilizaci pořád letí a furt za něčím spěchá. Práce, rodina, povinnosti, cokoliv, jako úklid, auto zpravit, furt něco spěchá. Když to tam, máte fakt 24 hodin denně klidu sám pro svoje myšlenky. Takže to je jedna věc. Takže tam najednou člověk si utřídí i ten svůj život, který žije a najednou si tam uvědomí, což tady normálně neproběhne. Pak si uvědomí, co vlastně ten život, který tady normálně žije, v čem je pozitivní, co se mu vlastně na něm líbí, nebo co v něm je dobrýho a co v něm není a snaží se potom, potom návratu odbourat ty věci, který ho třeba tady vyčerpávají, na který... Ale hodně věcí si opravdu uvědomíte až tam při té dlouhé samotě. A další věc je, proč jsem sám rád při těchto těch závodech, je to, že já vlastně všema nesoustředím se na nikoho a všech, všema smyslama já vnímám tu přírodu kolem sebe. Já třeba i nemám rád plno lidí, tohle to jezdí a má na, na, na uších sluchátka a poslouchá hudbu celou tu ty, ty tři hodiny nebo ty tři týdny nebo x dnů, kolik jede. Ale já tohle nikdy nedělám a chci vnímat vlastně všechno. Očima, má eh, citem. Eh, sluchem, v podstatě chci cítit tu přírodu, chci prostě, takže já vlastně nasávám do sebe, do sebe vlastně veškerou tu přírodu všema, všema, všema smyslama. A mo no se to těžce vysvětluje, ale pro mě to je strašně jakoby nabíjející a takový, mě to dodává energii. Já vlastně musím říct, že když dojedu tenhle ten závod, tak i když fyzicky to je jakoby devastující, tak já jsem odpočatej po tom závodě. Takže a to je ta psychika. Ta psychika je důležitější než to, než, než to tělo. Takže já vlastně ty, ty sa, samoty užívám a cítím sám sebe a já vlastně i když jedu sám, tak se nemusím přizpůsobovat někomu jinému, který buď na mě čeká, nebo já na něj čekám, nebo on si chce něco sníst a zastavit, odpočinout. Já jedu a přesně to, co já cítím, že potřebuju udělat nebo že chci udělat, tak udělám. Je to vlastně, podřizuju se sám sobě a cítím, a to, co dělám, to cítím. Potřebuji jet rychlejš, jedu rychlejš, potřebuji si odpočinout, potřebuji se vyspát, zastavím a vyspím se tam, kde jsem. Prostě, ale všechno vnímám. A další věc je, když pak přijedete, vy tam prožíváte ty samoty hodně. To uvědomí, uvědomění se si sebe sama a svého toho klasického života, to je tam jakoby důležitý, ale vy potom přijdete do vesnice někde třeba do nějaký, nebo do nějaký osady, nebo někde mezi lidi, anebo potkáte nějaký poustevníky, který tam žijou. A vy u nich zastav, zastavíte a strašně moci užijete tí jejich společnosti. A oni, oni vlastně vás jako vy je přijmete jakoby kamaráda a zase jakoby se soustředíte na ně a ve, od nich si vemete energii, to, že někoho vidíte, e, v podstatě nakouknete i do té jejich filozofie života a prostě chvíli spolu strávíte, chvíli spolu strávíte a za vás to nabije a zase si od těch lidí něco vemete. Když jedete ve dvou, tak v podstatě to proletíte a i ty lidi, i ty místní lidi, ve chvíli, kdy tam přijedete, ve dvou, ve třech, ve čtyřech, tak už vás berou jako uzavřenou skupinu, už se mezi vás nemí, nemíchají. když to, já když tam se. přijedu, tak oni mě i hned přijmou. A já vlastně patřím najednou jakoby k ním jako, takže oni sami jako mě přijímají, nemusím já se by někde vnucovat nebo, takže to, to všechno vlastně já tím, tím, abych uzavřel teda, to je jeden druh samoty, kterou já vnímám by strašně pozitivně. Jiná věc je, když při těch závodech se vám něco stane, ve chvíli, kdy tam je ještě někdo jiný, tak samozřejmě máte velkou šanci se z toho dostat, nebo podstatně větší šanci. Když se vám něco stane a jste sám, nikdo o vás neví, tak v podstatě ta šance je hodně nízká. Záleží, kde se vám to stalo a kdy se vám to stalo. Takže to samozřejmě pro tu bezpečnost je daleko lepší, když jste tam aspoň ve dvou, jakoby. ale ale proto moje vnímání tý sebe sama a samoty a, a té přírody a všeho toho, co se kolem mě děje, tak na to jsem radši sám. Tak to je jeden druh samoty, který vnímám jako velice pozitivně. Pak, je, pak bych řekl, pak řek, druhý, druh samoty je teďka, při té pandemii, jako na to jsme nebyli nikdo připravený a já když jsem viděl nějaký ty katastrofický filmy, kdy v země napadl nějaký vir a teď všichni vymírali, tak to, to prostě bylo sci-fi, který, který nikdy nemůže nastat, nebo Bílá nemoc, že jo, od, od, od čapka, je, každý na to koukal a jako bylo to sci-fi, a teď to nastalo, samozřejmě to není tak drastický, aspoň doufám, že to není a nebude tak drastický, jak to bylo v těch, ale tuhle tu samotu už nenesu úplně tak dobře. To, co jsem jako říkal na začátku, hodně pracuju jakoby sám, e, nemůžu se vidět s kamarádama, nemůžeme vyrazit si společně zasportovat, nemůžem si jednou za čas dát pivo a pokecat, co, co kdo jakoby e, říct si nějaký příhody, veselý, ne, nemůžeme, ne, nemůžu někomu zavolat, podáme si kafe a řekneš mi. To mi chybí teda jakoby. A chybí mi i to, že e, přijdu, do, přijdu do práce, tam je skupina lidí s Kterou, na kterou jsem zvyklý a pozdravíme se, řekneme si pár věcí. Tím, jak pracuji sám, tak tohle všechno mi chybí a nesu to, ne, nesu to úplně, nebo cítím, že, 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 že to není ono, že, že takhle žít nechci. To je prostě jo? ta vynucená samota vlastně. To je ta vynucená samota a to mě vůbec neposob. Přestože já při těch závodech jsem třeba fakt tři týdny sám, tak nejsem samotář, jako jsem spíš společenský člověk a, jsem, a mám rád tu společnost, jako a e, hodně věcí i práce je pro mě společenská událost. To znamená, já přijdu do práce, přijdu tam, abych udělal nějakou hodnotu, abych pracoval, abych něco vytvořil, ale pro mě je důležitý, že tam jsou i ty lidi okolo a že e, něco mi nejde, tak prohodím pár slov a řekne se nějaký vtipek a najednou to země jako odejde to, že mi něco nejde, hmm? prostě jsem zatím a jdu dál jakoby. Takže já i nerad pracuju sám, jakoby nerad trávím sám čas jakoby v tom běžném životě. Samozřejmě každé chvíli potřebuje být sám, ale myslím obecně. Tak to je ta vynucená samota, která chápují, chápují, vím, proč to tak je, jako nic, nemám žádný jakoby výhrady proti těm nařízením, které jsou, nebo ve směs jakoby ve velké části, tak to je to. A pak bych řekl třetí druh samoty, kterou já, já vnímám, tak to je při tom běžném životě a mám pocit, že ta samota aspoň z mého pohledu, tím jako nejsem úplně nejmladší. To znamená, já jsem se narodil v úplně jiný době, kdy nebyly počítače, nebyly tyhle ty a s nástupem počítačů nastupují ty sociální sítě. A já já vnímám a cítím, nebo já to, ono to tak možná není, ale to, jak já to cítím, že ty sociální sítě nás posouvají, nebo aspoň mě posouvají právě do samoty, kterou já nechci. E, já mám já, když jsem chtěl se vidět s kamarádama, tak jsme si zavolali, nebo dali jsme si sraz a jeli jsme na kolo, nebo jsme šli něco dělat, nebo jsme opravdu šli na to kafe nebo na pivo a tam jsme si povídali, Když to ty sociální sítě najednou, já mám plno virtuálních kamarádů, ale jsou to virtuální nebo přátelé, který jsem nikdy neviděl, ani nevím, jestli jsou mi blízký nebo blízcí, existujou. A, a jestli vůbec existují, ale to je jedno, ale plno kamarádů, který se zná, tak už spolu komunikují víc na síti, než aby se viděli doopravdy. A, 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 to mně přijde, já to cítím jako samotu, tohleto. To, že mám sice tisíce přátel na sociální síti, ale nevidím se s lidma a tak to cítím jakoby samotu. Já mám pocit, že ty sociální sítě nás posouvají zase do nějaký určitého druhu samoty. A přestože s nima můžu komunikovat a vidíte na té obrazovce, ale ale pro mě to je furt vir něco virtuálního. Je to něco virtuálního, kdy to není to hmatatelný, že, že to není ten přímý kontakt osobní. A musím říct, jako cyklistika je, a to patří i k tomuhle, cyklistika je individuální sport. A to znamená jako člověk, jako na tom kole sám, ale nicméně i pro mě trénink je s, e u toho fotbalu to je jinak, ale vlastně to kolo, trénink na kole může být buď individuální a je stejně kvalitní, jako když je ve skupině. A pro mě i trénink na kole je společenská událost. I práce je společenská událost, i to jít na kafe je společenská událost, i jít na pivo je společenská událost. Vlastně ten život mám spojen, jakoby protknutý těma dle společenskýma událostma a i jet na trénink je společenská událost. To znamená, jede víc lidí, občas Samozřejmě trénuje se, ale prohodí se slovo, jede se volně, volnějš. Je to zase ty lidi jsou jako v osobním kontaktu a je to jako hrozně fajn. A teďka ty sociální sítě, tak jak jsou Facebook a Instagramy a to, tak, eh, tak eh, existuje vlastně, plno těch sportovců to, zná, to ví a hlavně jako cyklisti, existuje pro, eh, program Strava nebo nějaká ta aplikace, kdy vlastně eh, každý, kdo na tom je, tak každý si může prohlídnout všech těch členů, jaký, jak jel trénink, jak jel rychle a teďka každý určuje nějaký úseky a jsou tam časy, jak rychle ten úsek projel. A plno těch lidí už netrénuje tak, že se sejde pět, deset lidí nebo tři lidi a jedou společně a je to společenská událost. Ale už zase jezdí proti těm virtuálním soupeřům. Čili oni trénují a snaží se vlastně ty úseky projet rychlejš anebo aspoň co nejlíp, než to projeli ty ostatní. To znamená, zas mě to posouvá, zas vlastně ty sociální a všechny ty technologie mě zase posouvají do určitého druhu samoty, přestože ty lidi, já vlastně jedu proti někomu, jako ten to jméno tam je, toho člověka třeba znám, ale nevidím ho. Já ho třeba dva měsíce nevidím, přestože proti němu ty lidi jezdí. Já teda tuhle aplikaci nemám a tím nechci říct, že to je špatně, jakoby vybuzuje to, jakoby lidi k tomu, aby trénovali, aby se furt porovnávali. Super ale přijde mi to, že nám všechny tyhle ty nové technologie přinášejí víc samoty, než si myslíme. Aspoň já to teda tak cítím. A na druhou stranu, ale teď se ukázalo možná, že díky těm novým technologiím, kdy se nemůžeme stýkat osobně, tak jsme si mohli třeba s přáteli a s rodinou skypovat, což myslím si, že pro hodně lidí bylo hrozně jako osvěžující, třeba pro, jako pro rodiče, hmm. prarodiče, kteří se mohli zaskypovat s dětma, kteří nemohli já, vědět. Vůbec. No a stejně tak třeba i ty můžeš teď vést nějaké terapie třeba online, což taky by nebylo bez nich. Já jenom k tomu řeknu, vůbec, vůbec neříkám, že všechno, uh -huh. co vzniká, je špatný. E, v podstatě má to hodně, hodně pozitivních uh -huh. vlivů. jako Určitě jakoby, jsou lidi, kteří se špatně hejbou, nemůžou díky sociálním sítím, jsou, jsou schopní se začlenit nějak anebo být v kontaktu s jinýma lidma. E, to všechno má jakoby svoje pozitiva i negativa. Já jsem jenom teďka chtěl říct, že já cítím, že přestože sociální sítě mají název sociální, to znamená, že by měli pomoct začlenit, jako, nebo měli by pomoct těm sociálním kontaktům, ale mě chybějí díky těm sociálním uh, sítím, mě ubejvají ty osobní ty kontakty, fyzický. Mm. ty fyzické kontakty. Se to znamená, já necítím jako sociální síť, jako že jsem s někým v kontaktu. Já asi jsem ještě ta stará škola, která tohle nezažila, nenarodil jsem se do této doby. A, mně ty fyzické kontakty a to, že přímo s tím člověkem někde jsem a mluvím a dívám se na něj nebo uh, vidíme se. Uh, takže Ale tím neříkám, že všechno, co to přináší, že to je negativní. Ne, samozřejmě by bylo super, kdyby to člověk dokázal vybalancovat, aby mu to sloužilo, ale aby ho to neovládalo. A já ještě se vrátím teda. Tak dáme slovo. Tak si ještě, no, hodě, posloucháme. Takže, já se ještě teda vrátím k těm sociálním sítím a k těm všem technologiím. Já jsem úplně na začátku se mluvil o té pozitivní samotě, kterou já prožívám při těch dlouhých závodech. To, co jsem na tom vnímal jako pozitivní, a zase se vrátím k tomu závodu na Aljašku, ale těch závodů je X po celém světě, který jsem odjel. Ale ta Aljaška je v tom tím, jak je to nejdrsnější a je to vlastně odskočený úplně někam jinam a pro, prožíval jsem tam ty nejhlubší deprese a to ty největší euforie a to největší osamění, tak já se tam k tomu vrátím. Ze začátku, když jsme to, je, když jsem, já jsem tam startoval poprvé v roce 2003, po, naposledy teďka před pár lety, tak e, samozřejmě tam bylo ten, po té samotě vždycky nějaký, když přijdete do té indiánské nebo eskimánské takové osady, tak e, ten, ten kontakt s těma lidma byl hrozně fajn, osvěžující takovej a jsem se na, na to těšil a i mi pomáhal. A to, co bylo ale důležitý, samozřejmě já jsem do té vesnice přijel a teď jsem se musel s těma lidma na kontakt, oni vám nabídnou, ať u nich přespíte a samozřejmě, když, když to jde, tak nebo když tam nejste ráno zrovna a jste tam na večer, tak to využijete, oni vám hned nabídnou uh, svou domácnost, ale tam je důležitý zajít do nějakého toho baru nebo tam, kde oni se združujou, a dát si s nima třeba pivo, pokud teda se, ono v hodně vesnicích se nesmí pít alkohol vůbec, ale e, tak nějak se tam s nima jakoby na kontaktu a oni vás i hned přijmou mezi sebe a vy musíte od nich zjistit, e, jaký bude počasí, jaký hlásí počasí, v jakém stavu je ta cesta, kterou, kterou, chcete pokračovat, jestli, a oni vám všechny tyhle ty informace řeknou, protože e, tenkrát nebyli, neměli jsme GPSky, e, nebyla nebyly tam mobilní sítě, nebyl žádný spojení. V podstatě ta vesnice si žila a jediná informace, kterou já jsem mohl získat, bylo od těch místních lidí. V dnešní době, teď, když jsem měl před pár lety naposledy, ta, ale bylo to pro mě důležité a to byl, to byl ten kontakt, který já jsem jediný jakoby osobní nebo takový ten sociální, který já jsem na té na trati měl a byl pro mě jakoby strašně důležitý a hrozně jsem se na to těšil a hrozně mě nabíjel a patřilo to k tomu, jakoby, to, k tý přerušení, té samotě, ale i poznání těch lidí. Já jsem ty lidi musel aspoň trošku poznat, oni mi řekli plno věcí, já jsem se nemohl jenom zeptat a zmizet. Jakoby. Už tam nastal jakoby, nějaký vztah a ty lidi navíc byli rádi, že se tam někdo objevil jiný, takže probíhala tam taková ta, takový to sociální propojení, jakoby, a, a vznikaly tam až takový to krátkodobý přát. Vy odjedete a v podstatě chvíli ještě budete v jejich myslích a pak, pak už ne, jakoby. ale takový to intenzivní, krátký, jakoby, spojení tam probíhalo mezi váma a těma lidma. A, a, hrozně vás to nabíjelo a bylo to fakt, jakoby, takový silný. A v dnešní době, teďka, když jsem měl na posedy, tak ty technologie, jak se posouvají, tak lidi už mají GPSky, ta trasa tenkrát nebyla ani v mapě a neměla ani GPSkovou podobu, takže, takže vy jste si tu trasu museli jakoby zjišťovat, jako věděli jste, kam potřebujete zjistit, která to je trasa vždycky v té vesnici a pak se pokračovat dál, takže teďka jako samozřejmě už to je najetý, už je GPX soubor, který si nahrajete, takže víte přibližně aspoň, kudy ta trasa vede. V vesnice už se posunuly, mají, maj v podstatě mobilní signál, mají signál pro telefony, to znamená, každý má chytrý telefon. Oni přijedou do vesnice. Za prvý, já jsem třeba bivakoval pět kilometrů před vesnicí, protože jsem nevěděl, za jak dlouho je ta vesnice. Jo? Teďka oni už vědí, kouknou se, jo, vesnice je tady, tak já si tam dojedu. Je to posunutý technologie, ten záhod posunuli do úplně jiného levelu. A teď neříkám, že to je špatně dobře. Je to jiný level, z mýho pohledu to ztratilo to hodně ztratilo, jakoby, Ale oni přijdou do vesnice, vyndají chytrej telefon, teďka na tom Facebooku si najdou zprávy od jiných závodníků, kde oni napíšou, hele, tady si, si, si dej bacha, tady se můžeš propadnout, tady si dej bacha, tady bys mohl zabloudit, protože tady odbočuje nějaká cesta, která je líp ale není to ta správná cesta. Čili oni si jako všechno najdou na tom Facebooku, najdou si, jaký má být počasí a projedou tu vesnici, aniž by s někým řekli slovo. a a já jsem vlastně teďka na když jsem to jel, tak já to jel po, tom staru, jakoby, pořád. A mě to najednou bylo strašně líto. Jako. Mě mm -hmm. bylo strašně líto, že vlastně ta... E, to byly jediný chvíle, kdy já jsem nebyl sám a vlastně ty technologie nás zase posunuly do té samoty, kdy vlastně furt je to závod, jako, ale v první řadě je to závod o přežití. To znamená, nejdřív musíš přežít, abys mohl vyhrát. Jako, takže to přežití tam je důležitější. A nebo abys vůbec jako přežil. To vítězství je až je nepodstatný v podstatě, důležitý je přežít. Ale všechny tyhle ty technologie vlastně nás úplně, úplně odvrhly, takže my teďka lidi predou jašku, aniž by směky museli prohodit slovo. A takže tím jenom jsem chtěl říct, je to zase pozitivní, jako teď já mluvím o těch negativních věcech, ale to je, protože se to týká té tý samoty a mě to je jakoby líto, že, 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 to je takhle. Ale samozřejmě teďka si vemte, že přijde nějaký pruser vy spadnete, zlomíte si nohu a teďka můžete si najít, kde jste, vy vyšlete, to tenkrát nebylo možný, vyšlete SOS signál, to znamená jste napojený na družice už nějakým tím, tím, tím GPSkou, takže vlastně tyhle technologie vám pomůžou přežít, pokud bude jako fakt pruser. Takže ono to ale... ztratilo kouzlo, to samozřejmě to chápu, ale taky se ztratilo mít závodníků teda. A... No, to mě taky právě zajímalo. to, to byla... zpečí, jako, ale relativně, to jako, chtěl, ono se na to nechce úplně, není dobrý se na to úplně spolíhat, jakoby, že... Jasný, jasný. jasný ale díky jasný. tomu, kdy, teď, když jsi mluvil o těch závodnicích dřív, než se někdo vydal na tenhle závod, tak si to hodně rozmyslel. No, a pak jasný, se tam, takže hodně lidí tam vůbec nepřijelo. Jasný, jasný. Ty, co tam přijeli a byli takový ty, uh, v uvozovkách namachrovaný, já všechno zvládnu, takový ty sportovci, který jakoby byli vysoko, ale často to nedali psychicky, to znamená skončili hrozně brzo, přestože fyzicky na tom byli dobře. A takže to sebevědomí tam bylo zašlapaný potom, během chvíle, během prvního dne bylo zašlapaný úplně dolů a, a najednou byli všichni pokorní a ne všichni jako dokázali tohleto absolvovat. Ale teďka jako právě ty technologie, tím, že tam je nějaký, můžeš vyslat SOS signál, máš GPSku, máš ty, ty trackery takový, Aha. tak naopak tam přivedou lidi, který k tomu nepatřejí, k tomuhle druhu závodu. Tohle je čistý závod, kde jeden by se měl rozkrát pro druhýho, protože když tam někoho najdeš, kdo je v problémech a, a je zraněný, tak je jasný, že a dřív to tak byly, to byly všechno srdcaři a jeden obětoval svoje výsledky nebo to, proč tam přijel pro druhýho, jenom proto, aby mu pomohl a zachránil ho a dostal ho tam odsaď. Když to teď už to je opravdu jako v závod. Jeden druhý si až tak nevšímá. A, a, naopak tyhle ty technologie, někdy to je falešný bezpečí, taká e, falešný e, pocit, toho bezpečí. Protože když pak se dostaneš do problému a najednou se ti to nepo... vybije se ti to, rozbije se ti ten přístroj. Ale ten, tohleto, ty technologie tam přivedou lidi, který k tomuhle závodu nepatří. Který nejsou srdcaři, nejsou ochotní, takže... Jo, já tomu rozumím, to chtěl trošku, jo. trošku, trošku ale, ale pozor, ale, ale to pozitivní je, že ty technologie ti můžou zachránit život a to, to je vždycky to nejvíc, jako život je vždycky to nejvíc. A já jsem to chtěl trošku zlehčit, no, že to stop, bylo tak krásné vyprávění, že, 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 jsem se úplně tak jako zaposlouchal. Hrozně si vážím, že jsem teď tady a slyším život, to naživo, protože nevím, jak teda to bylo, nebo i to bylo. Ne, já jsem to, bylo, bylo, to výšel, úplně fascinovaná. Jako... Opravdu, my už asi nic nemůžeme, nemusíme říct. <laughs> <samotu. laughs> já jsem chtěl, já chtěl, chtěl no. říct tu samotu, že mám rád, ty jsi říkal ty tři, druhy, ty samoty. To bylo úplně akademický. No, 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 no já se, tak já taky, tak pak si to no tam jednou řekl, že pak každý chce být člověk tíhle sám, já taky mám rád tu samotu, hmm. že se jdu sám do sauny a takýhle, jo, tak ty máš tu samotu takhle, ne, to bylo to úplně úžasný. úplně jsem tam se chtěl vydat na ten závod. Já nevím, ale mhm. já to nevím a nebo, a nebo, A nebo ještě by ty psychologové mohli posílat ty lidi na ten závod. Nebláho, to, to, to nevím my, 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 my to vlastně v určitým typu uh, práce s hmm. lidma, ta samota jako je braný jako terapeutický nástroj yeah. k, tomu, k tomu, aby... Uh, aby člověk právě zpracovával některé témata a já přesto možná navážu na ten začátek to, co si říkal, přestože že jsem jako dost extrovert, jo, základu, tak já velmi rád jdu třeba na týden sám přechod nějakých hor, jo, nebo něco takového, nebo jsem byl 14 v poušti, jsem šel v Izraeli, jo, a teďka, co se tam vlastně děje, podle mě, je, že ten člověk začne sám se sebou rozmlouvat, Jo, a začne se, sám se sebou tím, že sám se sebou mluvím, tak je to stejně jako s kýmkoliv, když mluvím, tak tady tím, že spolu mluvíme, tak spolu navazujeme vztah. Jo, tak úplně stejným způsobem potom ten člověk začíná navazovat vztah sám za sebou. A já si to všímám v krásných momentů, když sám sebe štvu, jo, kdy sám sebe mám rád v tu chvíli, jo, kdy jsem na sebe, ze sebe zklamaný, nebo když se sám za sebe za něco stydím. A teďka se mi to tam všechno děje. A v tom týdnu nebo v těch 14 si mě to odehraje a díky tomu podle mě jako si sám k sobě Té samotě, teď v té pozitivně navážu, navážu, navážu právě ten hlubší nebo jiný, jinou kvalitu vztahu. Moji jako zkušenosti nebo můj názor je, že vlastně, když člověk má příliš moc introspekce, jo, že se příliš vyrábí sám sobě, zabírá moc sám sebe, takže toto to nutně vede potom dlouhodobě k depresi. Jo? Jakože pozor na to, ať se člověk nezaobírá ne, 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 té samotě příliš moc sám sebou, ale ať má i jiné podněty. Já jsem teďka skočil do řeči, promiň. Ne, ne, já jsem teďka skočil řeči, No a vidíte, <laughs> to. Je, to, je, to, je, to je tu myšlenku. Ale ta samota. To, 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 to je zajímavé, že my jsme, máme rádi samotu, vlastně víceméně, nebo máme, zažili jsme spoustu druhů mm. samot. Ale přitom si myslím, že jsme všichni extroverti, což je zajímavý. Hmm. A teď zajímavý. se vrátím k těm sociálním sítím, že ty nejaktivnější podle mě lidi na těch sociálních sítích nemají žádný e, fyzické e, kamarády a myslím si, že jsou to i velký introverti, že se jako právě přes ty sociální sítě snaží, nechci říct něco dokazovat, že to je možná nebo, jako takový, pak, nevím, to je pravda. kompenzace to může být, tak, no, tak, toho, že, to trošku snaží, že, naší, že, že, no? že, já taky nejsem zastánce úplně sociálních sítí, ne, nepřidávám nikde nic, pak, že to není, co týče pracovně, ale, ale taky, taky nejsem žádný magor na to, nebo, nebo, nebo tak něco, že bych na tom byl závislý, ale souhlasím prakticky se vším, co tady bylo řečeno asi. No. Já ještě navážu hmm. na tebe, jak jsi říkal, že když ta samota je moc dlouhá, nebo nucená jako. Navíc, nebo, no ne, ta, ta ne, do, ne. dobrovolnost té volby no. je tam podle mě obrovský důležitá. Ja, jo, že, je jedna věc. Já jsem když, si vybral být sám. Jo, ne, když si vybereš ne. být sám a přepálíš to, jakoby, tak je pravda, jako, že to fakt může být jakoby destruktivní. Hmm. a pro tu tvoji psychiku. A já musím říct, že já když jsem začal jezdit tyhle dlouhé závody, tak je pravda, že já jsem, já teď nevím, jestli správný termín je stres nebo deprese, ale já teď jsem přijel do těch, tyhle ty závody se jezdí ve opuštěných koutech světa, to znamená v koutech, kde nikdo nežije, nebo minimálně lidí, nebo to, že tam jako potkáš, je strašná vzácnost nebo náhoda. A teďka tam a my tady z té Evropy na to nejsme zvyklí, tady za každým rohem prostě vesnice, nebo prostě tady ne, neutečeš nikam do přírody, aby jde nikoho nepotkal, nebo den vůbec, to, nebo několik hodin, prostě furt vždycky někam dojdeš. A já když jsem se vydal na tyhle první závody, tak já jsem z toho měl, jestli to jsou deprese, jestli to je správný slovo, jako, tak já jsem z toho měl jako deprese, že kam jsem, teďka jedeš a jsi na kopce a vidíš stovky kilometrů kolem sebe a víš, že tam nikde nikdo není a já, že kam vidíš, tam prostě neexistuje civilizace, že jsi tam opravdu sám. A teď to na mě padalo, jakoby, ta, ta samota a, a ty velký prostory. A já pak jsem zjistil, že strašně rychle se to obrátilo a já jsem se vracel z těch závodů sem a měl jsem deprese tady. Hm. Kolik tady nás lidí a že a najednou tam se těším, že tam uteču do té samoty a že tam, kam dohlídnu, že nikdo nebude a že jsem tam sám s tou přírodou a že ji načerpávám. Hm. a Mám vždycky teďka úplně obrácený deprese, když se vrátím sem jako z nějakých těch závodů, kde jsem třeba měsíc, dva měsíce, neříkám, že ten závod, ale já tam většinou si ještě si to doužiju potom jako. Tak a pak se vrátím sem a říkám, ty já tady nemám kam utíct, ty, já tady kamkoliv jdu, tak tam někdo je, kamkoliv jdu, tak tady je vesnice, tady za zatáčkou další vesnice a tady furt jsou lidi. Jo, takže, Najednou ve mně se to obrátilo, protože jsem si zvyk jakoby, na to. Ale ne, neříkám, že každému to tak musí vyhovovat. Mm. Jako mm. Ten... Já teda, když vás poslouchám, že chodíte, na, nebo že ty, když někde sám, já, bych to, já to hrozně obdivuju, hrozně, jak bych to chtěl. A mě teď přijde, když to poslouchám, že mám strach, být tam. <laughs> že asi možná, jak mám tu špatnou zkušenost, tak uh, si to nedokážu představit. I když to musí být prostě strašně úžasný a, a chtěl bych to zažít a furt se k tomu odhodlávám, ještě jsem tam tak já z toho mám asi strach, z, z samoty že nevím, co ze sebou sám budu dělat. Jo, hmm. že nechápu a přitom bym, si myslím, že by mi to pomohlo, tak jak říkáš ty, že, že si uvědomí spoustu věcí. E, nevím, jak to mám teda v tu chvíli odbourat, nebo samozřejmě jsou výmluvy, že jo, nemám čas, musím, mám práci a tohle furt to člověk vodeluje. a pak si řekne, tak pojede na víkend třeba na chatu do lesa a tohle, no a zase nejede, že jo, protože zase, zase tam jsou děti a teď je mi to líto zase, takže furt to jako odeluju a teď si uvědomu, že možná eh, mám strach být sám se sobou. Já si myslím, že to nemá jenom ty, já si myslím, že to, má, že, že, to je jako přirozený, že to má skoro každý, jo, a, a že já by, bych ti vlastně jako neřekl, jako jeď sám na víkend nebo na týden rovnou, jo, protože ty fakt jako vlastně úplně nevíš, co se ti tam může hmm. objevit, jo, hmm. takže si myslím, že ten strach jako může mít i nějaký, nějaký, jako racionální základ, ale je dobrý, že v případě, že to potom zvládneš, jo, nebo si to naplánuješ tak, abych to zvládl, tak tě to může potom posílit, protože jeden z těch strachů se umenší. těch strachů v sobě máme, sáme, máme, máme, spoustu. Jo? A tak je to asi jako s každým strachem, no tak postupně, že jo? Jako, když člověk jde her proti strachu, tak často to je potom akorát trauma, že? Hmm. Jo, to všechno, ale to rozumím, jo, tě, je tě, je tady tady no, rozumíte, ještě v kontextu toho tvého že, že se budu nudit, že jako tohle, jo, víš, hmm. taky jako, a přitom bych to chtěl zažít a furt o to mluvím, že manžel se říká, já odjedu na týden. <laughs> <laughs> no. <laughs> no, ne, ne, to ne, to ne, to ne, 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 to ne, ne, to ne, to ne, ne, tak už prosím, tě, je prosím tě, už Ale jako je fakt, že i v rámci toho partnerského vztahu si myslím, že by, že by to mohlo být jednou za čas takový očistný, no. Jako, ty jsi říkal jako, nedělej to. Ne, no. ne, to jsem neřekl, já jsem řekl jenom, že... Že, že by že... se zmál to říct, jako... Jako co? Jako jeď, jeď. Jako ne, rozkazem. ne, ne, jako že bych mu to takhle já řekl, No, jasně, já by, ale pozor, jsou lidi, a to jsem já, že který to potřebuju říct. Teď se sebe a jeď. No, ne, víš to, no, co, tak je, tak jeď, to, to, jeď no, jele, jo. Ne. Když, když veš... A pátek, to je důležité, zase jako... Jakou samotu prožíváš, když veš prostředí, který se ti líbí a budeš tam dělat věci, které se ti líbí, tak nakonec zjistíš, že Vlastně to sebepoznání možná probíhá právě při tomhle tom, jakoby, uh. že v tom běžném životě, já jsem zjistil, že až díky těm těm závodům jsem si trošku poznal uh. sám sebe. A přitom jsem s, s sebou spolu furt sám s, se sebou celý život, že jo. Ale teprve tady jsem přesně jako, uh, najednou jsem zjistil, jak reaguju v určitých Tlakem, v určitých situacích vypjatých a takový kam normálně bych se nedostal jakoby do, do těch situací a, a často mě to překvapilo i ty jakoby jak reaguje, ať pozitivně nebo negativně hmm. jako v některých chvílích, takže. A když budeš dělat, a nemusíš ani do vyhrocených situace, když pokud rád chodíš a vemeš si vágla a odjedeš někam, kde těch lidí je fakt málo a půjdeš a, a baví tě to, aby budeš v prostředí. No bude, svítí a bude, slunce a bude ti a příjemně sám, a dáš si cestou pivo. Ale tak... pak zjistíš jako, že tě přepadne bouřka nebo hmm. dešť, a ty se někde schováš a nakonec zjistíš, že vlastně jakoby ta chvíle, v tu chvíli to budeš proklínat, ale pak to dokončíš a zjistíš, že, že tahle chvíle vlastně, že to bylo intenzivní a že to bylo fajn hmm. jakoby a že tě to někam posunulo zrovna tahle chvíle jako víc, než když bylo hezky. Já jsem, já, jsem ještě, no, no promiň, těm... Ne, já, se teď přijdu tady jak, jak na, na terapii. <sící> Žáčevi, <sící> ne, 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 ne. ale, ne, to jsem jsme, nechtěl, ne, ne to, se jsem vůbec ne, já chuj, říkám, já jsem říkal, já chodím rád na terapii, <síc> takže jako, takže jako pro mě jsou to, já teď normálně fakt přemýšlím, že někam jako konečně vyrazím. Jako. Tak je pravda, takže... že nemusíš jezdit na takový extrémy, že jo? Mm. Stačí ono opravdu stačit na víkend někam na chatu. No, jasně, jasně. A vrátit se. Já jsem se. Zase, takový, že furt hledám, furt musím mít nějaký záchytný bod, nějaký, buď kamaráda, nebo já to prostě já se to to jako tak. Si auto a, a auto a, to nebude bavit, tak půjdeš domů. Proč ne, je, přemýšlím nad tím teď. Pro, mě na, no. na to nastuduju všechno, nebo na studiu není, nic, co, ono, tak prostě. Ale myslím si, že by to mělo být inspirativní i pro lidi třeba co to no, vlastně, poslou, budou poslouchat. Tam je, městu, je důležitý, třeba pro tu samotu, já to vždycky zdím, jako to, co mě přináší, že právě jdu do prostředí, který neznám. Proto jsem mluvil o tom, Jasný. každý ten závod je v nějakým, Jedno je v Austrálii, pak v Mongolsku, v Kostarice, v Pralesech a tamhle na pouštích a, a tamhle, jo, takže vždycky je to ve, skal, ve skalistých horách, jako ska, 4000 kiláků a to prostředí já neznám a já se vlastně na to prostředí strašně těším a proto jsem hrozně rád, že jsem sám, protože to prostředí vůbec neznám a já ho strašně rád vnímám, takže to je i o tom poznání a, a ve chvíli, kdy, kdy ta samota pro, probíhá vlastně v tomhletom prostředí, to já vlastně neřeším, mně se líbí každý prostředí, jsem zjistil, já neřeším, jestli se mi líbí nebo nelíbí, on každý je jiný a každý je něčím zajímavý, jako. takže mě přijde, jakoby, že, že, to je ten posun, který, když půjdeš, je to něco jiného, než když jsem tady půjdu tři dny nebo čtyři nebo týden tady po Českých horách, tak mě to až tak, jakoby úplně neosloví a nejsem tak sám se sebou, ale když jsem právě v tom cizím prostředí, tak no, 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 jsem rád, no, no. že jsem sám se sebou a že to je o tom o mně, ale že to je i o té přírodě, v které se pohybuju, že jsem tak s ní jakoby propojený a že se někam posouvám hmm. teda. No to je, to je, rozumím, vím, že, vím, že to není nesrovnatelné, ale když jsem přišel do, nebo, do ciziny, do jiného klubu, a, a třeba do Turecka nebo do Německa, to, tak člověk nerozumí musí vlastně sám, sám se všechno učit, sám na to přijít, jak to, jak to tam funguje, než když tam, než když přijdu do českého klubu, kde jsou všichni rozumějí, všichni se se domluvím. Jo, tak je to, já, ne, není to srovnatelný tady s tím, ale aspoň trošku to chci e, přiblížit do toho, do toho prostředí sportovního, kde toho hmm. sportu, který má víc členů v týmu než jeden. Víš Takže... mě, mě paradoxně, možná jako pro mě osobně by bylo těžší udělat to, co uděláš ty. To, to znamená jít do toho třeba to, hmm. do toho Turecka. Mezi lidi, hmm. ale vlastně. Kde se musím sám. nějakým to ale být na to sám, oproti tomu, když jdu do přírody. Mm. Jo, kde jsem v podstatě docela v klidu, protože to je pro mě prostředí, které znám a který mě moc nemůže, nebo může mě ublížit, ale, ale pokud se uchovat rozumně, tak mě jako neublíží. A to je, jako, že, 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 to, co říkáš, by pro mě osobně byla vlastně mnohem větší výzva. si myslím, než... že je těžší tohle. No. To, jsi... to, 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 jsem, teda rád, že jsem teda v něčem dobrý, ale, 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 já zase nemůžu říct, že, my, že to je něco pro mě nepřirozeného, protože já v tom prostředí život malá. Já v té kabině žiju od malá. A jestli přijdu do kabiny v Turecku, v Německu, ve Švédsku, Ale... tak ta kabina je furt stejná. A ty kluci mluví jinou řečí. No. Pak už je jenom jednoduchý, jak se člověk přizpůsobí. Pak Ale... už je to o tom, jaký člověk je, když je někdo samotář, jako introvert, tak to má samozřejmě těžší. Já jsem zase extrovert, nebo jsem společenský a vždycky jsem se, a jsem věděl, když jsem někam přišel, že musím se začlenit do toho týmu, abych byl šťastný, abych, abych mohl podávat ten výkony. Vík, Ale myslím si, že zrovna tohle jako není vůbec lehký, protože ty musíš přijmout tu menta. Přijdeš do, do mezi lidi, kterým nerozumíš, a ještě oni mají jinou mentalitu, to znamená, no, ty opravdu se musíš jako přis... A musíš se do toho začlenit, nemůžeš, v podstatě může se stát, že zůstaneš furt vně, že oni tě nepřijmou, ale zase je pravda, když někam přijdeš do cizího prostředí a je tam něco, co vás spojuje, což u tebe byl fotbal a sport, tak samozřejmě ty vazby se tam navážou jakoby daleko rychlejš a snáš, jakoby, než bys přišel do cizího města někde na druhé straně země koule nebo někde v Ázii a teď se tam měl jakoby začlenit, tak to je strašně těžký. Tohle to aspoň je pomoc, ten, ten, sport. Ale je to stejně mi přijde, že to je těžší, než odjet do přírody a být tam sám, jakoby tak to, co jsi jde, říkal. Tak to mám, tak to mám vráce. A já se ještě chci vrátit, co jsi říkal, výborně zapadnout do té společnosti a do té do jiné kultury. A to je třeba zase se vrátím k tomu Turecku, protože je to opravdu jsme v Evropě, ale je to jiná kultura, je to jiné, náboženství a spousta lidí nebo kluků to nezvládlo. Jako nemyslím, teď nechci na frontu rajto, ale nemyslím takhle až brutálně nebo radikálně, ale spousta lidí to prostě si se nezvykli na, na, muslimský život. Prostě jim vadilo pětkrát, pětkrát denně bimbání maluzínu a, a, všechno tohle z toho okolo prostě jiný, jiný, jiná ta mentalita, hmm. mě to prostě nevadilo. Já jsem se hmm. na to zvyknul, já jsem, já jsem na tu, na tu jich, mě to na, naopak, jsem si říkal, že prostě se mi to líbí, i prostě, že jsem tam tak. tou kulturou. Hmm. V tom já mám, nemám žádný problém zapadnout do, do té společnosti a myslím si, že mi to i pomohlo v tom, že jsem tam tak dlouho zůstal a dokonce tam mám dneška přátelé. Takže hmm. takže za to jsem rád, ale není takhle každý nastavený, bych řekl. No a nechybí tady trošku možná takový osobnější přístup. Já nevím, je agent stará se o hráče, tak proč prostě, do, proč prostě pošle svého hráče do Turecka, když ten kluk třeba není až tak společenský? nemá na to opravdu rozpoložení, že v takovýmhle ne, nejde těžkým, o Torecko, to pak, nebo kamkoliv. To, když vlastně. je v českém prostředí, tak to třeba ten hráč ani sám neví, že není společenský, nebo že, že, že není přizpůsobivý, protože u nás se přizpůsobují kdykoliv, protože jazyku. Do, no, rozumí všemu a, a jede maximálně z Prahy do, do Ostravy, nejde, nebo jako, že ta republika není tak ta naše tak velká, že že když je mu smutno a někam jde u nás, tak je za tři hodiny doma. Že jo? No. Takže jako nebo na, ne na největší, když se přede z, z Varu, nebo přes celou republiku, tak ty to jezdíš na kole každotejně, takže. <laughs> jo, ale když je potom někde sám a je daleko od domova, no tak to už je potom. Tak, tak, pak tam přijde na to ten hráč, jestli na to má nebo ne. A musí na to mít právě po té psychické stránce, Aby, se aby se přizpůsobil tomu A dá se to tam. trošku před, předejmout, jestli ten člověk je na to zralý, aspoň, nebo není, ten, měl by to agent vědět? Agent by to měl asi vycítit, že ten, že ten hráč za první má na to sportovně, to je jedna věc, že on, spousta agentů posílá hráči, některý, hmm. který na to úplně tak sportovně nemají, ale mají z toho ty agenti dobrý peníze, nebo ten klub, takže určitě musí mít po té sportovní stránce a musí ten agent, což jsou teď agentury, nejsou ty masový, ale že opravdu mají hmm. ten, ten přístup víc osobní, že ty hráče znají už i od útlýho věku a opravdu vědějí, co, co, by mu pomohlo, nebo co by pro něj bylo nejlepší, tak by to mělo fungovat. To měl být taky ten ideální model asi, že s ním model, vlastně dlouhodobě tak, pracovali, tak, tak, přejmě, tak, tak, tomu A, vědě, má a vědět, že prostě tenhle hmm. ten kluk je, víme, víme nebo ty, ty to určitě potvrdí, že každý dorůstá jinak nebo dospívá hmm. jinak, jo. Já třeba ještě úplně dospělý, nejsem ve svých 39 letech, ale někteří hráči jsou už prostě i, i, fyzicky, i psychicky v 18, jako když si teď to srovnám, Adam Ložín, že který prostě vypadá jak, jak můj o tři roky mladší brácha a je mu 17, takže ty kluci už jsou trošku jinak narostlí, ale hlavně musí být psychicky vyspělí. Dám Alex Král, který nedávno ještě maturoval a dneska je, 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 v Rusku, je tam prakticky v prostředí, který nám taky úplně není, nebo nemáme, víme, jaký máme vztah k Rusům, ale jo, že prostě jde někam, Sám, a on to zvládá prostě perfektně, že už dneska může přestoupit někam jinam. Jo? To je hmm. zase. A v jeho věku. Já znám v jeho věku kluky, který se neumí ani pořádně podepsat. Jo? Takže myslím, že to je hodně hodně individuální, a, a ten agent nebo rodič nebo, nebo trenér musí vědět, jestli ten kluk je připravený. Mě tam k tomu jenom, co říkáš, napadly dvě věci. Díky bohu, že já si myslím, že teď z nás není dospělý ani jeden. Jo? No. jo? protože si myslím, že je super mít to děcko, který tě... Jako... Mělo by to, sice mě, to někde ten... v každém by měl být no. dítěte. A, a, a to si myslím, že i díky tady těm sociálním sítím, jak si říkáš, to i ztrácí z těch, z těch lidí, jakože že některý lidi, a já to bych zpozumě, vlastně no, že se snaží, třeba. no, že se snaží být ty lidi tak přezodpovědně, mě to říká můj terapeut, že já jsem strašně přezodpovědněl v určitých věcech a pak prostě mi uniká vlastně ta podstata toho, že hmm. furt, se, furt mám za něco zodpovědnost, a možná právě na to bych možná přišel někde. No to je samotně. Že opravdu někdy není nic tak

Jo, a aby mě pak vyhledali, pokud chtějí právě třeba osobnostní rozvoj nebo tak, tak já jim samozřejmě to jo, ale jako aby, aby on na mě nebyl závislý, jo. To, no to, co, je co jako budeš to, jak dělat, si... jako když všechny no, vylečíš, ty jo. No, právě nic, nebo no, nic, se, ale já si to, to budu taky, dělat, budu chodit, dělat, chodit po těch horách. Já vždycky přijde novej ten a říká, tak, co byste potřebovali? Dobrý, vemte si kolojte na ložku, jo? <laughs> tady, tady, faktura. <laughs> tady faktura. A, a pošlete mi fotku, no, jo? A bez no, GPSky. A bez dřepiesky. <laughs> uh, no, se tady ještě říkal, no. že vlastně ta česká krajina pro tebe není tak vlastně zajímavá, ale ty požádáš závod tisíc tisíc mil? Ne, no. tisíc mil se to jmenuje ano. A vede to přes česko, přes slovensko, jak těžký bylo na naší krajině, která nám se zdá asi poměrně mírná oproti Aljašce, nejnebezpečnější zvíře. Jo, už tady potkáš teda i vlky, dobře. Ne, že je to u Bruntálu, ne. Ale <laughs> nejnebezpečnější zvíře no, tady je to. s celkem tak... mají skutečno, zkušenosti už druhý den ty lidi, dávají, No ne, myslím jako. <laughs> <laughs> Dobrý koně, to, to <laughs> jsem do to toho tak nevžila úplně. <laughs> no, tak nejnebezpečnější zvíře je tady, tak sršení třeba, a jaký to tady je? Jak těžké je tady udělat takový závod, no, no. aby. Se dostali i ty lidi do toho reuše, do toho, do toho stavu, který je aspoň trošku blízký tomu, co prožíváš ty, třeba na té Aljašce. No, já ještě pamatuju si tu otázku, že já ji zapomenu, ale já jsem <laughs> k té české krajině. Já to tady mám strašně rád. Jo, já jako taky. to zase jako, ne, že bych hanil tu českou krajinu a, a, a říkal, dejte pryč, jako ne, ať lidi poznávají tu českou krajinu. Já třeba letos ani v létě, ani teďka na podzim jsme vlastně nemohli odjet, jako i když plány nějaký byly, tak my jsme tady cestovali prostě po té české krajině. Prostě spali jsme v dodávce a chodili jsme po těch horách a zase se posunuli. Já to mám tady strašně rád, jako takže... A teď to samý, před týdnem jsem se vrátil a bylo sice nebylo... E, bylo chladno teda, ale dalo se krásně po těch horách. Bylo to, pod mám to strašně rád a teďka se vrátíme k těm tisíci mílím. E, jede to přes Československo, je to teda 1600 kilometrů a jede to sever, podle severních hranic, to znamená, tam všude jsou hory, takže a jede to po takových vybydlených vesnicích. Schválně je to tak, aby ty samoty... Já jsem... Je letos proběh desátý ročník. Já jsem to nosil v hlavě hrozně dlouho, protože jak mě oslovovali ty závody venku, já jsem o tom napsal dvě knihy, které poměrně jakoby byly úspěšný a lidi si je rádi čtou a, a dělám nějaký přednášky a diašou z toho, z různých těch koutů světa, z těch závodů. A lidi si o tom čtou a mělo to tak jakoby ohlás a pak jsem si říkal, tak, ale oni se jenom o tom čtou a připadá jim to hrozně hezký, jako, tak bych jim měl, jako, jaký by to bylo, jako jim připravit něco, aby si to zažili, tady na vlastní kůži, ale přišlo mi, že vlastně tady v té Evropě, že to takový závod, jaký se jezdí venku, že připravit nejde. A pak nakonec já jsem se rozhodl, že to zkusím, vůbec jsem nevěděl, jak to ty lidi přijmou. Takže udělaná trasa, nesmějí mít podpůrný osoby ani týmy, to znamená každý sám na sebe. A je udělaná trasa, jak jsme mluvila o těch zvířatech, tak tady jsou vlci, ale na Slovensku jsou medvědi. Mm, a pravda. tam teda každou noc nám chodili zprávy, že nějaký kontakt s medvědama byl teda, takže pak nakonec tam byly nějaký restrikce, další ročníky už jsme dali. Bez medvědů. Ale bez medvědů. <laughs> Zakázali jste medvědům obtěžovat. Co jako vy jdeš když tam horama? Oni jsou noční šelmy, to znamená, Aha. přes den není taková šance je vidět jako v noci a my jsme neměli zákazy. Od určitých chvíle jsme v určitých oblastech dali noční zákaz pohybu a pobytu v těch místech. To znamená, mm -hmm. oni musí mm -hmm. skončit anebo z toho stihnout vyjet. Takže v, v, v těch horách jako oni se nesmějí v noci jako vyskytovat ty lidi. Protože každý, kdo se, fakt každou noc nám chodili, jednomu sežrali tretry, e, ta, no prostě te, to není To, to jako už nedoval, velká to, šelma, jako sranda, no. to už není sranda. To už ne, ne, takže e, to tam je, ale e, já jsem teda udělal trasu a teď a s, s obama vlastně rok se připravoval ten závod, vlastně se to nestihlo, takže vlastně skoro dva roky. A pak jsem si říkal, jestli ty lidi vůbec pochopí, jako, proč mají přijít, jako, s kolem, se spacákem na start, vypustím je teďka ještě to bylo v domácím prostředí, když jste někde jinde, jako, a, a tak i hned vysedneš z letadla, přijdeš na start a automaticky seš přeplej, nemáš s nikým kontakt, neznáš to tady, musíš jet, musíš dojet a, a neřešíš nic, jenom sebe, a to, to, to je další, co se mi líbí. Neřešíš nic, jenom sebe, ten svůj život, kde se najíst, jak se posunou dál, kde přespát, nebo jak přespát poměrně bezpečně. Takže tohle se. A pak jsem si říkal, ale tohle tady jako nemůže v tom Česku fungovat. Jako tady každý má mobil, každý má spojení, kdykoliv budou chtít utíct z té trasy, tak dva kiláky a je tam vesnice a skočí na vlak a na autobus a odjedou, nebo si zavolají kámošovi, on pro ně přijede, budou furt řešit nějaký problémy doma, manželka mu bude volat, kde se vyměňuje žárovka, z práce mu budou volat. Tak jsem si říkal, tak se nas... tak se v pohodě domluví, že. No, jasně, podcasté není v To je stejný, jak těma, když když proto no, no, no. jsem říkal. Hmm. No, já jsem si říkal, ty, tak to není. vůbec nevím, jestli to jako jestli to neskrachuje hned na začátku tenhle ten projekt. Ale přijeli lidi, byla tam 100 lidí, jako byl limit. Já jsem čekal, že jestli se přihlásí 30, aby si to někdo zkusil, na naplnilo se to přijelo 100 lidí. Hned na první ročník. A teď se odstartovalo a Startovalo se ze Slovenska z nejvýchodnější dědiny na, na startu 8 stupňů a déšť, takový ten hustý. A hned ten první den byl brod, kde, který byl rozvodněný, měli ledovou vodu po prsa. A já jsem si říkal, teďka rozbahněný pole. A teď jsem si říkal, a teď já jsem se modlil a říkám, tak za prvý jako jsou tady všichni doma. E, hned jako, hned první den takováhle drsňárna, a ještě kosa nebo 5 stupňů bylo a déšť, všichni mokrý, ještě museli do vody někde a tak jsem čekal první noc úplně jsem a čekal jsem, že mi přijde 100 nebo na starte nakonec přijalo 90 lidí, tak 10 nějak nepřijelo, že mi přijde 90 sms běž, já nevím, jak to říct, balím, jakoby vůbec nechápu, co, proč bych to měl dělat, jako to je nesmysl, jedu domů. Tak jsem čekal a nakonec jsem zjistil, že vlastně Nikdo z těch lidí, tři lidi zabalili kvůli technickým problémům, jinak všichni teda zdevastovaný, takhle zdevastovaný lidi, psychicky, fyzicky jsem neviděl teda, hned druhý den. Ale všichni najednou to přijmuli za svý a, a v podstatě pokračovali a, a, vy, a snažili se všichni to do, jakoby dojet, přijali to jako výzvu a snažili se dojet tam jeden napsal SMSku takovou docela výstižnou, tam je hrozně důležitý ten šok na začátku, najednou oni se oprostili, najednou neexistovaly problémy, ty běžný životní, ale jediný problém, jak přežít a jak se dostat prostě dál a do toho cíle. A přišla mi SMSka, eh, jedna od toho, oni se museli každý den hlásit teda SMSkou v určitou dobu, a jeden, jeden poslal, eh, normálně mi, na dovolený mi normálně trvá týden, než zapomenu na problémy v práci, a tady už druhý den ani nevím, kde pracuju. No to, vlastně <laughs> to byla vlastně výhoda. Takže ten extrém přišel na začátku. to byla výhoda. No. Já, když na tebe navážu, my když děláme osobnostní rozvojový kurzy nebo zážitkový kurzy, nebo když třeba i pracujeme s prodatickou mládeží, ale děláme to i pro, pro sportovce, teda, jo? Že, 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 děláme pro ně takový jako všestranný rozvoj. Tak první, co s nimi děláme, když je máme na týden, tak je, že první večer dáme nějak, nebo odpoledne dáme, tak dáme nějakou takovou jako orvávací věc, která ty lidi dostane hluboko do, do hluboko do jejich těla, ať už je to báhano nebo běhání no, nebo, no. nebo slaňování nebo prostě něco, jo ale fyzicky náročnou věc a pak v tu chvíli ti lidi všichni už jsou na tom místě a je to vlastně velmi rychlej způsob, no. jak, jak ty lidi přepnout na to místo a přestanou řešit ty manželky a ty žárovky a, o, a ty další to věci. to od, od, od toho běžného života a, života, a jako vlastně co, vlastně hodí ne? je to vlastně do toho, do toho nového, Dělaj komunisti, jak je, je odstřihli. <laughs> Naštěstí jim se to nepodařilo. Nicméně jak těžký bylo udělat takovouhle trasu, aby se se hodně vyhejbali těm neobydleným. My tady máme docela velkou hustotu osídlení, je, je, že jo? Ale my fakt to vedeme horama a ty vesnice jsou tam docela vybydlený, některý i různý pořád jako do dnešní, což je divný 40 let, nebo kolik to je, 30 let, 40? Jak jsme dlouho potom? 30? 30. 80, 30 no, let jsme, 30. Jo? Ale furt, furt, ty vesnice některý vypadají fakt jako by hodně nůžně. Pro ten závod je to výborný, protože jako tam nic neseženou, pomalu tam nikdo nebydlí. Takže nakonec zjišťuju, že tu samotu, kterou já jsem prožíval deprese při těch prvních závodech, nebo občas i teďka prožívám ty deprese, to není jenom, že jsem furt v euforii, že jsem tři týdny sám. Jakoby. A nakonec jsem zjistil, že i na té české trase, jako tady, Československo, tak že ty lidi prožívají depresi s osamění, protože oni půl dne nebo třeba i den nikoho nepotkají, neprojedou vesnicí. Ta, třeba ta vesnice je dva kiláky vodních, ale ta trasa tam nevede, vede to prostě okolo. takže. A oni se musí hlásit z určitých míst, aby nebo my, Dneska ne? to je tak, že oni mají trackery, to znamená, my, mm, my je vidíme. Vidíte. Oni se v vzájemně, já nechci, jo. aby věděli o no, sobě, jo, my, jenom my je vidíme, ale, ale dřív to neměli ani trekry no a oni ka, každý večer museli poslat SMS se svojí polohou, Aha kde napsali krátkou, a to to je do, do, dneška trvá, kdy napsali krátkou stručnou zprávu, co zažili, co prožili, co bylo, co se odehrálo, jenom krtěnkou, a to se zveřejňuje na webu, takže to je takový ten přímej, přímá reality show, ale opravdu reality, co kdo prožívá. A tam a z těch SMSek je vidět beznaděj, vyčerpání nebo nadšení a opak jako to, že, že jsou na dně, že, že jsou P rozložený. Takže, takže a ty lidi si to čtou, vlastně jak ten... Co, co ty lidi přitom prožívají? A jestli jste zjistil, že v tom československém domácím prostě se dá prožít pěkná A Na Výslovensko už je pro hodně lidí cizina. To, pro pro te... nás ne, ale pro hodně lidí jo. Už to je to jinak. No. děti nerozumě slovenskému. A... A... No, ale musím říct, my dojíždíme na východní Slovensko, do nejvýchodnější. Je to z nejzápadnější obodu Čech, do nejvýchodnější jedininy Slovenska. Tam už no, se mluví odkazuje. No, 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 to už Tam nerozumějí Slováci, Ukrajinci, Rusové, nikdo. Takže tam. A teďka děláme novou jižní trasu a tam se zase v některých místech... Maďarský. Míste no no tak to... a tam ani na pumpách, v krámech, mezi sebou ty lidi některý ani neumějí slovensky, no, no, takže, no, vím, takže no. i tady dokážem do toho dostat cizinu. A maďarština snad nemá ani ne, sport jako sport, tam není jediný slovo. který. myslím, <laughs> že mají několik z prostých slov, mají stejně jako vy. Ale, Opravdu, říkej. Já potřebuji se vybavit až na ten závaž se tam moc. Tak co, pojedete? Já si to, to dělali knížku a pak se rozmyslím. Ne, určitě. Ale určitě. myslím, že i tohle... Je to výzva. Je ne, to ne, výzva ale i to to tady, tady ty to, lidi, to... jako to, co já prožívám, ty to vyčištění tam, tak oni prožívají tady na té trase. Já jsem strašně rád, já už to beru tady jako čundr, já jsem jako trošku prostě. posunutý. ale nicméně já jsem strašně rád, že těm lidem to, co mě přináší ty zahraniční, tak těm lidem je posouvají tady ty závody a že Hmm. že objevují sami sebe a objevují hmm. i tu českou hmm. přírodu, jo, I to. plno lidí ani nezná. No a pak říkají, já jsem to tady vlastně neznal, lidi to jede horama jako divočina i tady, je to krásný. Takže e, a, a co je zajímavé třeba, jezdí to drobný, e, ně, něžný pohlaví, nejen pohlaví, teda celý ty děvčata a, a ležej a lehnou si prostě a bivakujou a pak přijde dvoumetrový chlap, taková hrana a on celou noc pak říká, já jsem nezavřel oko, tam furt něco praskalo, já jsem měl strašný strach. Jo, že, že vlastně i ty lidi neumějí hmm. jakoby spát v té přírodě. Počirákem. Ještě ta, když zmíním, on to mě, mě by zajímalo, jak, ty jsi říkal, že trénuješ, e, jakým způsobem to teďka ta děláš? Nebo jak no to, to je, máte? Mě, já jsem je, teď úplně zmínil téma, to, mě mě to, mě mě to dobrý, celou dobu to, zajímalo. Tak to samota, je, to, je to taky o té samotě, že Zase se vrátím k tomu, že člověk je zvyklý na tu socializaci v té kabině a i, jako hráč, jako trenér, prostě s můj kamarád říkal, že byl zraněn, že já už jsem se na to těšil, na tu, na tu, srandu v té kabině, na balony, sranda ve sprchách, což teda jsem nepochopil úplně, ale ale svým způsobem to tak, tak jako je, že, že mě to chybí jako trénové, nemám, nemám přístup k těm klukům a já nejsem nejsem ten typ jakých individuálních tréninků, je to prostě moc nebaví, ty individuální tréninky. Hmm. Samozřejmě je to hezký se někomu tam věnovat, ale já zase v tomhle případě potřebuji mít ten tým. Říkám, jak, jak nás je mít jak osm, tak prostě pro mě to nemá žádný význam, protože fotbal se hraje v jedenácti, minimálně teda v těch osmi, že, když tam jsou nějaké vyloučení, ale e, potřebu prostě se zabývat tím směrem tý, toho množství, toho Chybí mi to, je to prostě pro mě sociální věc, já to říkám i doma, mám manželce, já prostě mám ten trénink a pro mě je to hodina a půl mm. taky úplne, úplného přepnutí do jiného mm. od starosti. Já opravdu taky zapomenu za tu hodinu a půl, co se děje tam, co se dětáme, protože mám tady před sebou 20 chlapů nebo 20 kluků, který musím koordinovat, který prostě chci, aby je to bavilo. Já vždycky říkám, já potřebuji, aby šli ty kluci z tréninku, aby, aby je to bavilo, aby, je to, aby jim to něco dalo. By a takový, hmm. eh, já mám princip trénování, že opravdu a v tu chvíli to obohacuje vlastně i mě, protože pak i od těch kluků je eh, třeba zpětná vazba, že opravdu jdou z tréninku za správně unavený, to potom se ta unava taky třeba víc, než když, když je ten trénink eh, nějak barevný, když to řeknu takhle, ale, ale prostě tyhle zásady já, já z toho mám a já si pak i sám po tréninku vyhodnotím, že, že, já sám z toho mám dobrý pocit. Jo, protože i v těchto situacích prostě já potřebuji tu fungovat. Mám to zase ze své zkušenosti, jak ten trénink nefungoval, jak ten trenér to ne, nezvládnul, to nudné cvičení, třeba i když občas to se týče nácviku taktiky, tak to může být někdy nudný, protože se to opakuje. Takže, takže, ale já chci, aby i tyhle ty nudné věci přišly do nějaké nechci zábavný, zábavný formy, ale tak, aby prostě ty kluci nestratili tu koncentraci. Proto já trénuji maximálně 90 minut, že si myslím, že díl, to nemá vůbec smysl koru mládeže, nebo maximálně 90 minut, že první zápas má 90 minut, to vždycky říkám, tak, tak pak, už to, pak už to nemá žádnou návaznost. Takže mě tohle to prostě nabíjí, Jo, mě to nabíjí a ještě jsem chtěl říct, že ta, v těch tréninkách je spousta věcí, které třeba najednou nefungují a to je důležité pro toho trenéra, aby na to zareagoval, aby to prostě nenechal někam, někam vyšumět a to já mám vždycky nejlepší pocit, když já přijdu s nějakým, mám že jo, trénink připravený a já ho kompletně třeba v průběhu toho tréninku změním. A ono to funguje líp než, než, hmm. než toto, hmm. tak to pak jdu pak i já z toho tréninku jako, jako, s dobrým pocitem, že jako na to mám. A pro mě je to opravdu v tu chvíli ta samota, jak vy o ní mluvíte, tý hlavě, že opravdu já nevidím, a vidím jenom to hřiště, nevidím samozřejmě, co se týče telefonu a tyhle věcí, to vůbec, že jo, neberu si na to A pak přijdu do té kabiny, takhle jsem to měl samozřejmě jako hráč, a pak teda si vdechnu, zhodnotím si to a, a, řeknu, jestli to bylo dobrý, špatný, samozřejmě občas se to nepovede, není to, není to po každý, že, že jdu tak takže zase si to zanalizuju, zase sám to potřebuju, když jedu, než jedu, domů a už pak navážu zase ten kontakt s tou rodinou, takže je to takový to přepnutí pro mě každodenní, a teď se vrátím, to mi, to mi, prostě teď chybí a z toho jsem nervózní a nemám to vybití a nemám, a nemám tady to a prostě nevím, jak bych to nahradil. Jedině asi nějakým závodem tisíc mil, ale anebo nějakou, nějakou túrou. Ale opravdu teď to nemyslím vážně, že, že pro mě to je těžký, má to se mnou těžký doma manželka, protože to, co jsem zvyklý dělat celý život, tam prostě teď není. A zajímavé je, že vy máte oba dva teda stejný prožitek té samoty, že vlastně ostatní lidi by vás vlastně odváděli od toho vytržení, do kterého se třeba dostaneš ty během toho závodu, že vnímáš jenom to okolí, tu přírodu a máš... A sebe. A sebe, mm -hmm. samozřejmě, a máš ten zvláštní jako stav, navozený stav mysli a ty to máš při těch třeba tréninzích, nebo při tom zápase, takže to je... Jo, to zajímavé víš, jako že se člověk do toho ne, takhle může dostat. Nevnímám, samozřejmě mám tam uh, asistenta, to taky musí být nějakým způsobem ta spolupráce musí, to, musí ten člověk znát toho druhého velmi dobře, tak aby on věděl, co od něj má očekávat. Samozřejmě jsou nějaké věci, které si určíš před tím tréninkem, že? Jo? Co, co by on měl dělat, ale vždycky to stejně jako na hlavním trenéru záleží na tobě, ale, ale, ale snažím se to užívat nejradši, se samozřejmě spoustu věcí dělám sám, když je na to někdo, kdo je stejně naladěný, tak je to super teda jako v tom případě, ale, ale furt, furt tam vidíš jenom tu, tu koncentraci na ten trénink. Já to musím říct, já to cítím, já jsem možná řekl, nebo možná ne úplně, vlastně to cítím s tím tréninkem, to cítím úplně stejně jako hmm. Honza. Že vlastně pro mě trénink je ta společenská nebo sociální událost, jako a mě, mě to chybí hodně lidí a to není teďka jenom tou koronou, ale i těma má, těma hmm. že ty lidi už jezdí proti virtuálním soupeřům a nepotřebují ty společné hmm. tréninky, tak pro mě ten trénink je společenská sociální událost. Tak. Já Hrozně rád jezdím jakoby společný, protože tam je víc lidí, je větší, i když se trénuje, jeden druhý ho nešetří třeba, pak se jede společně, je tam sranda, jeden z druhého si dělá srandu. Je to při, těživost, jo. při tomhle tréninku, za prvý si zatrénuje člověk víc, než proti, já proti těm virtuálním soupeřům nejezdím. Jako, když tam ho nevidím, tak to nebaví prostě, prostě mě nemám proti komu. Hmm. Ale, ale já když jedu na jakoby řeknu společný trénink, to znamená, tak já si odpočinu psychicky. Mm. Já když jedu sám trénink, tak samozřejmě každý má během toho dne má nějaký problémy pracovní, něco, co má v té hlavě a co nemá třeba vyřešený a co měl mít vyřešený nebo měl mít udělaný. A já když jedu sám na ten trénink, tak v té hlavě, ať to jsou dvě hodiny nebo pět hodin, ten trénink trvá, protože jsem vytrvalec, tak ty tréninky trvají většinou, tak jsem celou dobu sám, trénuju, nenatrénuju tolik jako při tom společným a, a v podstatě. Z té hlavy to nedostanu. Mm. Takže já stejně ten problém po celou dobu toho tréninku mm. mám a nepřijedu vlastně psychicky odpočatý. Takže já to vlastně cítím přesto, že vy jste kolektivní sport. Uh, trénová, cyklistika taky není individuální, tak je to už kolektivní sport. Máká na, na tom výsledku mákám tým, ale na tom kole sedím sám jakoby, a trénovat můžu taky sám. Jakoby, to se jakoby nevylučuje. Ale uh, jak říkám, je to mě to chybí, ale to není otázka teďka u vás, to je otázky, otázka korun, korony. Hm? Michala, co nejvíc chybí tobe, klukům se stýská po tréninkách, po tréninzích? <laughs> co nejvíc chybí mě. <laughs> to co ti tě korona, korona vzala, co, co, co nejvíc tak postrádáš z toho svého běžného života? No, asi když se nad tím mětá to, já mám to štěstí, že že mě to až tak moc nechybí, hmm. jo, a, a proto si říkám, že, že můžu být právě jako rozdávat. E, co mě chybí, e, tak já diriguju orchestr v volnouci, 20. Big Band a tím pádem vlastně nejsme společně schopni zkoušet, takže mě chybí tady tato, tato, toto vyžití. Na druhou stranu, jako já před koronou jsem z toho byl, protože jsem to vedl už devátým rokem a už jsem z toho byl fakt jako unavený, už už toho bylo na mě jako moc a už jsem přemýšlel, že bych jako samovolně skončil a že už bych to třeba někomu předal nebo tak, tady toto a a díky té koroně zase, když se na to viděli pozitivně, tak já mám znovu mm. na to chuť. já, já mám znovu, znovu, znovu chuť v té, i v té hudbě něco dělat, protože, protože jsem zjistil, že mi to prostě naplňuje. Vypadá to, no. že dojde i k nějakému postupnímu rozvolňování, tak můžeme se na to těšit, že už se třeba náš život brzo vrátí do nějakých normálních kolejí. Moc vám všem děkuju, že jste se tady se mnou dneska sešli a popovídali si. Bylo to nesmírně obohacující. Moc vám děkuju. to díky, no děkuji, vám děkuji, děkuji, za pozvání. Díky děkuji. děkuji. Taky. Ahoi. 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 Ahoi.